Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jste všichni víte, je předseda hnutí SPD, Tomio Okamura. Tomio, vítej a přeju ti dobrý večer. Přeji hezký večer tobě i posluchačům. Tak v první řadě, dneska jste měli jednání ve sněmovně ohledně přijetí, teda bylo to první čtení, zákona o manželství pro všechny. Já jsem se dočetl, že nakonec to sněmovna přijala jak se k tomuhle tomu... Ty jsi tam měl krásné vystoupení. A jak se k tomu staví SPD a ty osobně? Tak, tak, co se týče nás, tak já jsem, já jsem jasně řekl, že hnutí SPD považuje ten institut, který se jmenuje manželství za svazek muže a ženy. Nemáme nic proti registrovanému partnerství nemáme nic proti homosexuálům, ostatně máme i mezi členy homosexuály, to je v pořádku úplně. Ostatně můj mladší bratr je také gay, mám ho rád a neustále si voláme a jsme neustále v kontaktu. Já mám dva bratry, mám mladšího a staršího. Vím, vím. Starší ten je členem KDU ČSL, mladší se politicky neangažuje. Můj, můj mladší bratr je v současnosti děkanem Fakulty architektury Technické univerzity v Liberci, je to architekt. A takže to, co jsem řekl, řekl jsem, že klidně můžeme diskutovat i rozšíření toho institutu registrovaného partnerství, pakliže jsou tam nějaké nedostatky, že se té diskuze rádi účastníme, ale manželství je z našeho pohledu, my jsme konzervativní strana, my jsme strana, která, která je postavena na tradičních hodnotách a my jsme přesvědčeni o tom, že ten institut manželství je ten svazek muže a ženy. Ostatně, No a takže tohle to jsem řekl, řekl jsem taky, protože já vím, kam to má směřovat, má to směřovat k možnosti adopcí dětí stejnopohlavními páry, homosexuálními páry, e, takže jsem také poznamenal a to zarezonovalo no, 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 všude. Nevíme. Řekl jsem svoji osobní pocit, osobní zkušenost, protože vždycky slyším od všech těch aktivistů, že o nich dějí, že... Dětem v dětském domově, nebo z dětského domova dětem bude lépe než v dětském domově, když budou mít homosexuální rodiče. A já jsem řekl svoji osobní zkušenost a osobní pocit, protože se ukázalo, že jsem jediný ze všech poslanců Poslanecké sněmovně, který vyrůstal v dětském domově. Který Má tu zkušenost. Ano, ano, já jsem vyrůstal část dětí v dětském domově, v maštově u podbořán v ústeckém kraji, ten dětský domov je tam dodnes. Mm -hmm. A dokonce, když, když za mnou dříve chodili i ti různí aktivisti a přesně mi tvrdili tuhle tu větu, tak jsem se jich ptal, jestli oni mají tu zkušenost z toho dětského domova. A nikdo ji neměl. Takže já jsem ve řekl, že je to jedna z největších lží, kterou kdy slyším, že dětem bude lépe než v dětském domově, když budou mít homosexuální rodiče. E, někomu možná, jo, někomu ne, to nevím, ale řekl jsem svoji zkušenost, že já bych raději skočil z okna, než bych měl mít dva tatínky, protože já jsem vždycky chtěl mít maminku a tatínka. E, proč to tady rozebírám? Já za tím stojím, je to můj osobní názor, ale tu neskutečnou nenávist a agresivitu od těch homosexuálů a aktivistů, kterou jsem hnedka potom schytal, samozřejmě nic si z toho nedělám, protože my si stojíme za svým názorem, ale to jsou normální, někteří z nich to jsou normální fašisti. Protože oni mi nedovolí, oni by, je, to je moje osobní zkušenost, a jenom, že jsem řekl svoji osobní pocit a zkušenost. Protože já jsem v tom dětském nově byl ve velmi malém věku navíc, kdy prostě to dítě se vás nikdo na nic neptá, na názor. Ani jestli chcete to tak nebo onak. Takže to dítě nemá možnost se ani bránit. Ani nemá možnost v podstatě říct, že by chtělo mít maminku a tatínka. A tyhle ty pocity jsem tam prostě rozebral a ta nenávist od, od, od prostě části těch homosexuálních aktivistů, ty sprostota, kterou, kterou mě samozřejmě zalili dneska za tento můj zcela legitimní názor, na který mám právo, tak jenom mi to potvrdilo, že jsou, že část těch lidí, hlavně ti, kteří to prosazují, je tak neuvěřitelně agresivní, hmm, hmm. že to zbuzuje z mý strany další a další otázky. Jestli, jestli vůbec jako to, takovýhle přístup má být dál vůbec jako někým vůbec propagován, protože takovouhle agresivitu a zprostotu, jenomže sám řeknu svoji osobní zkušenost, osobní pocit, na který mám samozřejmě právo, jako každý z vás, i z posluchačů svobodného ráde řeknete třeba já mám rád chleba, nemám rád housku. No tak za to už by vás ukamenovali, protože oni prostě mají rádi housku a vy řeknete, že máte rád chleba. To je neuvěřitelný, jo. O, ale samozřejmě já jsem na to připraven a nic si z toho neděláme, protože my máme pevné postoje a, a přesto, že jsem řekl a zatím si stojím, že nemám nic proti homosexuálům, e, znám jich spoustu, nemám s tím vůbec problém, e, ať si dělají, co chtějí, ale prostě e, sexuální orientace je podle názoru SPD je to soukromá věc každého člověka my jako SPD nemáme žádnou ambici a nebudeme mít ambici mluvit do toho, co si kdo dělá doma v posteli v ložnici. Já myslím, že je to úplně zbytečné to řešit i na půdě poslanecké sněmovně. Každý dělá, co chce v ložnici v rámci zákonů a nevím, proč to máme řešit. Jako to znamená, registrované partnerství tady je, jestli jsou tam nějaké nedostatky, tak se to může doplnit. Já, já se ty diskuze rád zúčastním, ale prostě manželství je manželství a já vám taky řeknu, proč je potřeba a každý stát to dělá, že, že preferuje institut manželství, protože, protože, má to i ekonomickou důležitý moment. Protože důchody, na důchody v České republice, stejně jako v jiných světových zemích, tak je ten důchodový systém je průběžně financovaný. To znamená, že my teď, co pracujeme, co jsme v produktivním věku, tak my si, my si nešetříme na své důchody. Z našich daní se teď Platí důchody Můj. současným důchodcům. Ano, tak je nastavený systém. Tak je nastavený systém všude ve světě. V podstatě, v principu. A to znamená, že pak, když nebudeme mít dostatek dětí ze slušných a pracujících rodin, které budou až poté, co dospějí, pracovat, tak vlastně nebude na důchody, když to hodně zjednouším. Protože nebude mít kdo pracovat na to a odvádět daně, aby byl ufinancovatelný průběžný důchodový systém. Proto, proto právě ty státy zvýhodňují i třeba daňově. Rodiny s dětmi, protože právě jsou potřeba ty děti na to, aby až právě dorostou, tak aby právě se staly těmi daňovými poplatníky a byly ufinancovatelné mimo jiné důchody a spoustu dalších věcí. Neboli, z logiky věci samozřejmě jasné, že homosexuální pár nikdy dítě nemůže splodit. Proto, aniž bych kdokoliv je chtěl segregovat, nebo aniž bychom chtěli jakýmkoliv způsobem je odsuzovat, tak samozřejmě ten stát, který dělá rozumnou politiku, tak nějakým způsobem zvýhodňuje rodiny s dětmi. Například daňově taky, že mají třeba vyšší daňové odpočty, nebo dá nějaký přídavek na děti, a tak dále, a tak dále. A skutečně pro mě absolutně, znovu se mi to dneska potvrdilo, po té, co jsem toto celé jasné stanovisko řekl, teď je to úplně, každý, teď i homosexuál, přeci bude chtít důchod, pakliže má odpracovaný roky nebo byl prokazatelně invalidním důchodcem. Ale na ten důchod, mu budou ten důchod, mu budou vlastně platit ty vlastně ty děti, které se narodily v heterosexuálním páru nebo díky heterosexuálům, po té, co vyrostly, tak pracují a potom tedy mají všichni nárok velice správně, mají nárok na důchod ti, kteří splnili ty podmínky. To znamená práce nebo a, a tak podobně. A je teda fakt neuvěřitelný, znovu říkám, ta neskutečná agrese a zaslepenost části té homosexuální komunity, který se fakt slítnou na vás jako vosy. Oni neslyšejí nic, přestože říkáte, že proti nim nic nemáte, v pořádku, všechno. Dělejte si registrovaný partnerství. Oni nechápou vůbec, jsou zaslepení tím, že oni chtějí taky adoptovat děti. Přitom já znovu říkám, kdo se zeptá toho dítěte, když je mu třeba dva nebo tři roky, nemůže se rozhodnout, jako to dítě. A teďka, a teďka, až to dítě se stane starším, tak prostě si uvědomí, že by třeba chtělo mít standardní rodiče, to znamená maminku a tatínka. Ale nikdo ho nebude poslouchat. On se tomu, nikdo, protože nemá žádný práva, nikdo ho nevyslechne. To je hororová situace a to je skutečně na sebevraždu například. To znamená, já si zatím stojím za těmi výrazy, ale jak si všimněte, jak část téhle té homosexuální komunity, protože já jsem spoustu a jsou prostě rozumný, jo, rozumný a jsou úplně normální, jako jo, vůbec nejsou ani agresivní nebo nějaký aktivistický, jsou v klidu úplně. Naopak jim to vadí tahle ta debata, protože oni chtějí být úplně jako normální, jako každý jiný, že jo. A jako aby, aby, aby bylo ke každému přistupováno, což je přeci úplně v pořádku. Ale jak oni vůbec nechtějí ty ta část těch aktivistů z tohoto spektra. To jsou ty aktivisté. No, ale vůbec nechtějí slyšet jakýkoliv ten argument. Prostě chtějí, nehledě na to, jestli dítě to chce nebo ne, tak prostě tady opakují živou větu. Takže právě proto ta agrese byla dneska úplně neuvěřitelná. Protože tím, že jsem právě jeden z mál nebo jediný ve sněmovně, kdo v tom dětském domově vyrůstal, tak oni mi nemůžou spochybnit můj no. argument, že já bych nechtěl mít prostě dva, dva tatínky, no. protože jejich mantra je, to, jej, to jejich hlavní tvrzení je, že přeci bude lépe než v dětském domově, přeci je lepší mít dva tatínky třeba. A já jsem jim to vlastně narušil, tuhletu jejich no. lež. Ano, u někoho jo, u někoho ne, ale u mě konkrétně to tak není. To já nevím, jestli u někoho jiného ano nebo ne. To znamená, neskutečnou agresi jsem dneska zažil a znova říkám, já mám dobrou náladu, mě nic nerozhodí, že jo? protože to jenom potvrzuje, že je to, že je to palčivě důležitý téma a jenom mě to přesvědčilo o tom, že je potřeba dál, dál prostě trvat na těch našich hodnotách, neupírat nikomu žádná práva. Ostatně před, před, úp, před ústavou, teď my máme všichni občané stejná práva. Teď máme všichni, nehledě na orientaci, všichni máme stejná práva. Tady vytváří uh, cíleně někdo dojem, že jako kdyby neměli všichni stejná práva. Teď máme všichni z stejná práva. Já, já prostě nechápu, uh, uh, v čem je vlastně v podstatě uh, celý ten ten problém. Já už jsem to vysvětlil a um, já nevím, proč za každou cenu prostě uh, to máte stejný, jako já jsem zkrádoval příklad uh, případ dárců krve. Kdy, když jste zasouží dárce krve, tak dostanete plaketu Jo? a prostě někdo ale ze zdravotních důvodů tu, tu krev nemůže darovat, přestože by chtěl. Tak mu máme taky dát tu plaketu. Jako přestože nemůže darovat, tak já tomu nerozumím. To vlastně je úplně stejná stejný styl Můžeme, úvahy neví. jako uh, oni vlastně mají. Tak to prostě <těk> není jako to znamená, uh, to není tak, že uh, prostě za každou cenu všeho se musí dosáhnout, uh, přestože k tomu ten člověk nemá prostě ty, ty dispozice, že jo? Tak, to, tak prostě funguje svět. Některé státy, <coughs> není jich moc, ale některé státy mají už dokonce v ústavě napsáno, že rodinu tvoří. No je to Maďarsko a žena. Ano. Nestálo by to mělo za to, aby SPD něco podobného iniciovalo ve sněmovně? No, my jsme to dneska ve sněmovně pro, uh, projednávali, to byl druhý návrh, co tam byl, a to je právě hmm. zakotvení muž a žena do ústavy. Jako to samozřejmě prosazujeme a samozřejmě se to vůbec zase těmhle těm lidem nelíbí. Jo, hmm, a to prošlo tedy taky do druhého čtení. Taky to prošlo. Ano, takže obojí prošlo byla... do druhého čtení. No, tak, takže hmm. jsem viděl zklamané tváře Pirátů a dalších, kdy v podstatě je mimochodem zajímavý, kdo, kdo to uzákonění vlastně manželství, aby bylo na stejné úrovni manželství stejnopohlavních párů a heterosexuálních párů, aby byla možnost adopce dětí, Homosexuální páry, tak mimochodem, pod tímto návrhem je podepsáni poslanci šesti stran, z devíti, které jsou ve sněmovně. A možná je zajímavý si říct, které strany to prosazují. Takže prosazují to hnutí, ano. KSČM ano, ano, je tam podepsaný za KSČM poslanec Dolejš, ano. Dále je to to jsou to piráti samozřejmě, je to TOP 09, a mimochodem. Pro, proti zamítnutí tohoto návrhu hlasovali někteří poslanci ODS, hmm. takže to vůbec není už konzervativní strana, mimochodem. No a ti, kteří tam není, ani jeden tam není, ani jeden to nepodpořil, z těch stran, co mají poslanecké kluby, tak je v podstatě jediné SPD a pak taky KDU ČSL v tomto případě. Ano, v tomto případě KDU ČSL. Ale... jo, no to no znamená, je to jasně dáno a znova říkám, jako já myslím, že máme rozumný postoj, nikoho nediskriminujeme, naopak si myslíme, že bychom měli mít prostě že je úplně jedno, jak se kdo prostě narodí, že bychom měli ke, ke každému přistupovat stejně, to prostě je úplně jasný. Jako jo, ale jako oni to úplně neskutečně hmm. překrucují a vytrávají z kontextu celý ten náš postoj, ale my to zvládneme, my to zvládneme a samozřejmě půjdeme dál za svým e, Zmínil jsi Piráty. E, piráti zpočátku e, svým předsedou Bartošem tvrdili, že nejsou pro změnu ve vládě a změnu sněmovny s půl roku před volbami, ale v opojení nad cinknutými, cinknutými výzkumy veřejného mínění Teď předseda Pirátů Bartoš prohlašuje, že Piráti budou nádávat návrh na rozpuštění sněmovny. A vůbec jim nevadí, že v podstatě není přijatý volební zákon, protože to se to zadrhlo v Senátu, který tam chce protlačit to korespondenční hlasování. K tomu se ještě potom dostaneme. Ale tomu jo, Proč to teď prosazují Piráti? když v podstatě by se nemohly konat volby, protože by nebylo podle čeho se řídit, protože kdyby se rozpustila sněmovna, tak ten zákon volební nemá kdo přijmout. Ano. No, to ty piráti nevidějí? Tak, e, piráti e, to prosazují z jednoduchého důvodu. Piráti, ta koalice piráti a stan. Ano, ano, ano. Protože v okamžiku, že by se rozpustila sněmovna, tak tady bude vládnout Senát. No, ano a v Senátu mají většinu, mají právě ODS, STAN, KDU ČSL a je tam i několik senátorů ještě do party TOP 09 a asi jeden nebo dva za Piráty. To znamená, Piráti a spol těle pět stran takzvaného demobloku, jak je tam TOP 09, ODS, KDU ČSL, STAN, tak by se bez voleb chopili moci bez voleb by se chopili noci. Přes uh, uh, Senát. Přes Senát, protože tím pádem by zákony určoval Senát. A tím pádem by tam... By nebyla sněmovna. Tím Takže by tam... okamžitě by procházelo třeba korespondenční volba a další ano. věci. Ano, ano. A další věci, další a další věci. Uh, jako mohli by okamžitě tam navrhovat třeba přijetí eura a, a další no, věci. To mají taky v plánu, ano. Ano, migrantů, různý prostě takové návrhy. To zná, ten návrh Pirátů, já už jsem to říkal i v televizi, ale schválně si všimněte, jak nikdo z médií to schválně nechce rozebírat, to, co já říkám, protože jsou na straně Pirátů a TOP 09 a podobně, tak přesně cílem je, aby se tyto strany bez voleb, bez voleb okamžitě už chopily moci. Jo? Takže je tomu potřeba zabránit samozřejmě těmhle nápadům z tohoto důvodu. Samozřejmě, kdyby k tomu došlo, tak já už jsem říkal i v médiích, my se vůbec předčasný voleb nebojíme. Pak, když by si to prohlasoval někdo, anebo pak, když by k tomu došlo, tak nám stoupají preference. My se kdykoliv, kdykoliv se rádi postavíme občanům čelem, to s naším volebním programem, nemáme s tím žádný problém. Jenom upozorňuji na to, že rozpuštění sněmovny způsobí to, že by že by začal vlastně zákony, takzvanými zákonnými opatřeními, by začal určovat Senát do té doby, než by proběhly volby do sněmovny což samozřejmě by mohl být problém, protože, protože není ještě volební zákon. Jo? To znamená, není vůbec určeno, jakým způsobem by se měly počítat hlasy. Jo, to znamená, je to takto situace, způsobuje to ústavní krizi, což ale Pirátům nevadí, protože pro ně je důležité pro tyhle ty Piráty a, a tyhle ty strany ten stán a takhle, no aby se bezvole prostě chopili moc. být no, a... proto dělali milion chvílek a všechno no, to, no, aby no. se tady... Ten důvod způsob. je na to rozpuštění mm -hmm. sněmovny. Je na to potřeba 120 120 hlasů. Ano, ano. Myslíš si, máš zkušenosti ze sněmovny, už jsi tam 8 let, myslíš si, tak jak znáš poslance poslanecké kluby, že by to mohli prohlasovat. Já z toho mám růzu, protože Senát je něco příšerného. Takhle špatný Senát jsme ještě neměli. Já myslím, že ne. Já myslím, že, že, to... že No teď v tuto chvíli určitě ne. Určitě ne, protože tam to proto není žádná. Tam proto těch slovačů hlasů není. Takže to je možná jenom taková ukázka, takový, takový demonstrativní prohlášení, aby ukázali Piráti, že se toho nebojí. No asi. Vlastně. Protože to... 120 hlasů, kde by je teďka vzali? No. No, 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 to by mě zajímalo, kde by je vzali. No tak, hmm. určitě by pro to hlasovala, Demo de, de, de Žumpa. No, no a... to si nejsem úplně jistý. Myslíš, že ne. No, ve skutečnosti si nejsem vůbec jistý. Mm -hmm. protože, pro, jsem... pro, protože ODS se klesají preference takovým stylem, že já si myslím, že si nemůžou přát, aby byly předčasné volby. No. Tak ono se jedná v podstatě o to. Jako kajšče jako je to samý. zde to samý. Ano. No no, znamená, v podstatě jediný, kdo se tam nebojí voleb tak je koalice Pirátů a stána SPD. A, ano. No hnutí ano taky klesají preference. Taky klesají. No, taky no taky proto to hmm, hmm. No to není pravda. Právě hnutí ano, teď, to obrovsky pokleslo oproti svým volebním výsledku v roce, no, tak, o, v, v, v roce, 2017. To, ano. to, ano. to ta jsou tam jediné dvě strany, které jim stouply preference. Hmm. Je to ta koalice Piráti stána SPD. No, ano, to je Všichni pravda. ostatní ty předčasné volby nechtějí hmm. a rozpuští hmm. si oni taky ne a nebo to, že by proto a, a my jsme říkali, my rozpuštění sněmovny nechceme, my se přečetný voleb nebojíme, ale za, za situace, že neplatí nový volební zákon a vládl by tady Senát, no tak to, to by bylo úplně to nejhorší, co by mě mohlo postihnout. Ale na druhou s úplně, to, Tam to je složení opačný no. úplně s volebním programem SPD, no tak to by se tady začaly prosazovat věci úplně Strašlivý. úplně opačný, než my chceme, že jo? Na druhou stranu, vy jste prohlásili... Že byste, mohli, že byste, usilovali jako SPD o změnu, změnu ve vládě. No, no. Ale to neznamená, že by se rozpustila sněmovna, to znamená, že byste donutili vládu změnit. Hmm. Hmm. To, jsou postupné kroky. Za prvé, si myslím, myslím, že první je dobré, aby se hlasovalo o důvěře či nedůvěře vládě. Protože vláda evidentně uh, po té, co uh, jí uh, jakoby Vypovědělo tu toleranci KSČM, byť teď se ukazuje, že spolu hlasují dál stejně, takže to byl taky, ze strany KSČM, takový marketingový, tak se jenom ukázalo, takový, takový že oni spolu dál stejně ty tři, tři strany si to tam prohlasovávají, takže to je úplně stejný, jako v tuto chvíli zatím. A, e, takže takže, ty, takže v tom okamžiku Co samozřejmě, se stalo, samozřejmě je potřeba prověřit, zda-li vláda zastupuje většinu občanů, o to tady jde. Protože současná vláda vlastně destabilizovala situaci a my jako SPD chceme stabilizovat situaci rychle. Jako protože vláda dělá rozhodnutí miliardách a když vlastně nemá mandát většiny občanů, no tak já to považuji za velký problém demokracie. Takže v okamžiku, že by sněmovna vyjádřila vládě nedůvěru, tak přijde co? No tak přijde to, že ta vláda samozřejmě tu důvěru nemá a prezident by měl přistoupit uh, vlastně k obměně té vlády. To znamená úřednická vláda? No tak pan prezident, prezidentská vláda. Tak pan prezident říkal, že by Andrej Babiš je tam nechal dál, hmm, hmm. Tak, takže by nebyla žádná změna. Hmm, hmm. S, tím, a, s tím já ale nesouhlasím protože si myslím, a vyplývá to i z ústavy, že vláda je odpovědná sněmovně. A pak, když ta sněmovna nedá vládě důvěru, znamená, Včetně premiéra. Znamená, ano, znamená, že ta vláda nezastupuje většinu občanů České republiky, což, což vyplývá z logiky věci. A, a tím pádem by jsme přeci logicky tu vládu by měla být obměněná tak, aby tu důvěru ve sněmovně dostala. Žeho? A pak, že to není možný, za konstelace třeba No, když už se blíží volby, no, tak by to měla být nějaká, pokud možno, politická vláda, která prostě odborníků, já tomu říkám vláda, která jenom na těch pár měsíců přivede Českou republiku k volbám. Jo, takže to je úplně. Je to jiná vláda odborníků, než o takový sprofanovaný slovo, ale to je něco jiného, než kdy se tady skládala přímo vláda odborníků třeba na rok, na dva, jo, nebo na rok třeba, jo. to je, uh... ale Ono, výměna premiéra není v Českých kotinech nic nového vzpomeňme jenom v minulosti, byl vyměněn, byl vyměněn premiér Špidla, neschopný premiér Špidla mm. a dosazen byl, nebo jmenován, nebo odsouhlasen, zvolen, já nevím, byl Stanislav Gross na jeho místo a protože Stanislav Gross se taky ne, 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 ne v dalším volebním tom, no tak zase bez toho, aby se rozpustila sněmovna, aby se tak se vyměnil premiér za za Parouvek. No, a taky jde o to, že vláda dělá samozřejmě <těk> miliardové zakázky a obchody bez výběrového řízení, protože jsme v době pandemického zákona, to znamená teď si mít, že vláda, která nemá ani většinu ve sněmovně, nemá ani důvěru většiny občanů, ta prostě dělají respektive její podřízené organizace dělají bez výběrového řízení obrovské kšefty. Já jsem myslel, až... že to je jenom za nouzového ne, stavu. Ne, ne, I za pandemické. Ano, ano, ta státní zpráva hmotných rezerv například. Jo. A no tak jasně, jasně, že ano. Jako to jsou třeba ty testy. Jo, oni dají parametry jenom, parametry, mm -hmm. co to má splňovat a pak z toho vybírají. Jo. Já právě jsem se domníval, že ten nouzový stav no. umožňoval vládě bez <laughs> Tak. souhlasu poslanecké sněmovny utrácet peníze. To taky, ale, s pandemickým tom zákonu taky. tom pandemickém, takže v podstatě se vůbec nic nezměnilo. Jestli je nouzový stav nebo no pandemický tak, stav. To vám tady říkám pokaží. No. Se nic nezměnilo. Ano, ano. Je to taky vidíte, že, vidíte, že se nic nezměnilo. Jenom, že se to dalo bez, bez souhlasu sněmovny na rok. Hmm. Jediný rozdíl mezi nouzovým stavem a tím takzvaným pandemickým zákonem je, že na základě pandemického zákona nemůžete Omezit noční vycházení a nemůžete omezit cestování mezi okresy. Tak je to úplně stejný jako nouzový stav. Proto jenom připomenu, že poslanecký klub SPD byl jediný poslanecký klub ve sněmovně, který hlasoval proti pandemickému zákonu. No, takže já jsem teďka v podstatě ve stručnosti vysvětlil, že první fází je z našeho pohledu. Vy, uh, hlasování o nedůvěře vládě a až přeci na základě toho, jak to dopadne, tak můžeme udělat další kroky. Mm -hmm. Jo, Takže uh, až na základě toho, jaká bude situace, tak je potřeba potom se si vyhodnotit uh, vyhodnit ty politické kroky. Tak, ale teď mě zajímá ještě jedna věc. Protože, děmi... protože v okamžiku uh, nemá smysl hovořit o rozpuštění sněmovny, když třeba vláda má většinu dokonce ve mm -hmm. sněmovně, mm -hmm. ale to my nevíme. Proto my usilujeme o to hlasování. Jasně. Ale teďka, teďka, tady je jedna závažná věc. A to se jedná o to o korespondenční hlasování. Jestliže že vím o tom, že Senát to tam chce protlačit, hmm. sněmovna zatím je proti tomu. Ano. Ve své většině 120 hlasů nesežené. Ne. Ale co když se jim podaří těm pirátům to zrušit, tu sněmovnu rozpustit a ten... Ne, to se nepodaří. No, já jsem o tom, jako teď v tomto okamžiku, protože já jsem tam není v to není možný. K dnešnímu datu to není možný. A není možný, aby protlačili přece jenom to korespondenční hlasování? Já s toho mám totiž hroznou No tak, Piráti mají jednoho senátora, jako tuším, jo. No tak, ale on to prosazuje, vystrčil. No takže, jenom jak upřesňuju, že jako Piráti v Senátu mají tuším jednoho senátora, jenom takže ti neprotlačí Senátu nic, ale kooperují s těma dalšíma strama, toho takzvaného demobloku. No a samozřejmě ty snahy hmm. tam protlačit to korespondenční hlasování je. Ale já, já jsem, my jsme už apelovali na senátory, aby to nekomplikovali, protože to je volební zákon, který se týká sněmovny. No je, právě. Je, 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 takže to by byla obrovská drzost. A, co by se, ty bys to nectilo třeba vůbec. Ale jde o to, že senátoři nemají co zasahovat jako do volebního zákonu sněmovny. Ano, uh, legislativně ano, ale prostě to už by byla vrcholná drzost, kdyby senátoři, kteří jsou zvoleni zlomkem občanů ve srovnání se sněmovnou, tak kdyby chtěli určovat, jakým způsobem to, že se mají volit prostě poslanci do poslanecké sněmovny. Jsou tam někteří, kteří ty ambice mají úplně nesoudně, jako to je například, například předseda Vystrčil, který sám dostal v druhém kole pár tisíc hlasů, jako, a to za úplně minimální mandát má, jako tam ten člověk. A a vlastně rádi by tam prostě prostrkovali nějaké věci, takže my jsme jim samozřejmě už řekli, už jsme jim to řekli přestihu, je to už je to měsíc asi zpátky, kdy u mě byli taky zástupci Senátu, tak já jsem jim řekl, že mi požádal, ať jako, ať jako, nekomplikují to, protože je to sněmovní volba. Ano, ze zákona je potřeba mít u zákona nadpoloviční většinu v Senátu i ve sněmovně. Jo, ale já jsem mi důrazně varoval před tím, aby tam dávali korespondenční volbu a vydírali sněmovnu když se jí ta volba vůbec netýká. Jo, a navíc tomu ani co se týče počtu mandátů od voličů, na to podle mě nemají ani právo. No, je jako, to jedno tím se na No jasně, nikadem, ne, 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 oni tlačejí, tlačí, tlačej, to jsou ty sluníčkáři, že no. oni tlačejí, tlačejí úplně, úplně nesoudně, ale já doufám, že to dopadne tak, jak jsme si řekli, jak jsme apelovali, že prostě se to bude týkat pouze volebního základu do sněmovny a nebudou tam prostrkovat nějaké další věci. A my myslím, tím by že to zablokovali, že? Se... Jasně, Přesně No tak. a oni chtějí vydírat, ale že? Ano, no. ano, přesně tak. A já se právě ptám, <kým> protože vím, jak těžko se schvalují zákony, jestli se vůbec do těch, to toho termínu 8. a 9. října, <kým> termínu voleb sněmovních, jestli se vůbec ten zákon stačí přijmout. Tak <kým> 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 se na to něm jednal tento týden, nebo bude jednat, ještě nevím, jestli tuším, že to bylo i dneska dokonce. <kým> no mělo to být tento týden, já jsem teďka, včera to neprojednávali, mělo to být na programu, tuším dneska, tak nevím, jak to dopadlo ještě, že já jsem byl pořád ve sněmovně, nestačil jsem to sledovat, ale v každém případě platí, že jsou tam někteří senátoři, kteří jsou absolutně nesoudní, kteří by nejradši tam prostrčili teďka korespondenční volbu, tím by zablokovali sněmovnu, hmm. protože prostě kdyby si dupli hmm. a pro ten volební zákon je potřeba uh, nadpoloviční množství hlasů i senátorů, hmm. tak by v podstatě se dovoleb nemusel stihnout vlastně dozvínat uh, volební nevím. zákon. A vládl by tady opět senát. Tak, a to by někteří chtěli. Toho já mám ale to už by byla totální ústavní krize a um, já vím, že někteří senátoři by to takhle chtěli, ale to si snad nemůžu ani dovolit. Já totiž v současnosti složení, současné složení toho senátu, já jim nevěřím ani jim pozdrav, protože to jsou takový gauneři, že se z toho, toho, právě obávám. No a všechno je to v koordinaci s předsedou ústavního soudu, Rychecký, Rycheckým, který to ano, záměrně všechno způsobilo, ano, způsobilo. ano, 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 Tento ano. Ten to záměrně způsobil, protože to víme, už jsme tam o to po volbách 17 se tam dala ten podnět, čtyři roky to tam, no tři a půl roku to tam leželo a najednou se to těsně před volbama, když už byla kampaň, tak se to... A když viděl, že ty tzv. sluníčkářský strany mají nízký preference, preference tak to tam včetně ČSSD, TOP 09, KDU, ČSL, no. ODS, tak sválně změnili teďka půl roku před volbama zákon, aby, se tam aby, aby jim pomohli, ano. No, no, no. No. Další taková kauza, která hýbe světem, je, jsou Dneska milion chvílek dělá v Nová Slováku zase demonstraci a proti prezidentu Zemanovi a kud jeho projevu a dokonce někteří senátoři chtějí, pan Tajvanec třeba například vystrčil, by chtěli obžalovat prezidenta z vlasti zrady díky tomu, že on řekl k že jsou ve hře dvě varianty. První, která se byla řečena hned po těch událostech v roce 2014. V roce 2016 proběhl nějaký soud, který konstatoval, že, tam, že ten výbuch nastal neopatrnosti a špatnou manipulací. A najednou teď, po sedmi letech, tam byli ruské agenti. A že jak ty a SPD se na kauzu v Vrbětice díváte, to je první otázka. A druhou, kterou mi tady kladli kladli v pondělí naši posluchači mě, když já tam nejsem, tak proč se té kauze Vrbětic prý nevyjadřovali poslanci SPD? Že prý to na programu Vrbětice, kauza Vrbětice, že prý, na programu sněmovny byla. Já si to nepamatuju, já na to nevím, já to nesledoval. Tak já musím říci, že já jsem se snad vyjadřoval k té kauze v Libětic, možná i téměř nejčastěji, skoro ze všech opozičních politiků. Že já jsem na to téma byl snad desetkrát v televizi, dokonce i, i vícekrát denně, třeba v přímém přenosu. Takže já jsem měl, já jsem přesvědčen o tom, že jsme se teda vyjadřovali dostatečně. My jsme se vyjadřovali mnohem více než jakékoliv jiné opoziční strany k tomu. Jo, to bylo. To, já jsem byl každý den snad na to téma, takže a bylo to den pod dní, neustále jsme se k tomu vyjadřovali. To znamená, nejenom na tiskové konferenci, pořád, jako já myslím, že to určitě potvrdí posluchači, protože kdo sleduje z posluchačů televizi, tak mě tam musela na to téma vidět více než jednou, určitě. Mm -hmm. Takže, A to bylo v dalších pořadech všechno, jo, tak to nebyla jedna věta ve zprávách. To znamená, my jsme se k tomu přeci vyjadřovali opakovaně. A každý, kdo sledoval aspoň trošku média, tak naopak vidí, že jsme se ještě dostali pod kritiku mainstreamu právě na základě našeho vyjádření, protože jsme žádali důkazy. My jsme byla jediná strana, která žádala důkazy, jediná strana ve sněmovně jsme byli, která žádala důkazy a, a v podstatě to, a bez důkazů jsme, jsme odmítli tuto situaci, tu ruskou stranu odsoudit. To znamená, naopak já jsem v tom byl na rozdíl od, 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 od rádoby těch, co, co ve sněmovně jenom mluví a ve skutečnosti si skutek utek. Já už jsem v sobotu večer, předtím tím více než týdnem, no už je to skoro, skoro dva týdny, tak jsem už ten, pardon, v tu sobotu večer, já jsem okamžitě kontaktoval předsedu našeho, předsedu bezpečnostního výboru, což je poslanec z SPD Radek Koten, kontaktoval jsem Radka Vícha, požádal jsem hlavně Radka Kotena, protože o bezpečnostním výboru to bylo, to je ten klíčový výbor, aby okamžitě svolal to jednání, pokud možno na neděli už, to znamená šéfy tajných služeb, policejního prezidenta, takže Radek na tom okamžitě začal pracovat. Bohužel se nepodařilo ovšem svolat ostatní poslance, protože ty se nechtěli z ostatních stran, protože ti tak rychle prostě, se, prostě nechtěli sejít. Takže nakonec to zasedání bezpečnostního výboru bylo hned v pondělí večer. Radek právě to zajistil tak, aby tam, aby tam padlo prostě maximum informací, co ty tajní služby mají, ukázalo se, že žádné přímé důkazy nejsou. nejsou. To znamená, a, a všechno bylo komunikováno médii, takže já vůbec nechápu, proč někdo říká, že jsme o tom sněmu nemluvili, že já sám jsem o tom vesně mluvil, dělal minimálně 10 rozhovorů. Tak to moc nerozumím. Hmm. A včetně tiskové konference, no, tak asi se posluchači ptají, že jsem měl vystoupit na vesně na mikrofon, ale to jako vesně na mikrofon, tak to pak diváci naše postoje uvidí to večer ráno na ČT24. Takže to je jedna věc. Jo? Já už jsem se k tomu sválně vyjadřoval v mainstreamových médiích, aby všichni slyšeli naše Ale názory. Ale v tvojem videu. No jasně, jasně, a pak se taky, jo, a i při hlasování jsme dali jasné postoje k tomhle tomu, že o tom se i hlasovalo potom. To znamená, vyjadřili jsme se k tomu úplně nekonečně a taky si to všimli, všimli podle mě v podstatě všichni, vši, všichni dosledují sledují média nebo politiku. No a samozřejmě to, že trváme na našem stanovisku, e, e, takže naše stanovisko je všeobecně známé. A trváme na našem stanovisku, které je v souladu s tím, mimochodem, co řekl ředitel Národní centrály proti organizovanému zločinu, což je orgán policie. A ten nám sdělil, že na, a cituju, že na základě zjištěných nepřímých důkazů a probíhajícího vyšetřování zatím není možno zahájit trestní stíhání a zahájit soudní řízení. To znamená, nejsou na stole prostě důkazy. A já jsem se na to samozřejmě radka naptal i Radka Vícha, který je taky členem e, poslance SPD další, který je členem výboru pro bezpečnost. A ptal jsem se jich na to a tam prostě žádný důkazy nepadly. Jako, to znamená, my prostě držíme naše stanovisko, žádáme další důkazy. Říkáme, že se má jednat s chladnou hlavou, že se má jednat s rozvahou, e, má to být padně komu padni samozřejmě. pakliže budou předloženy takové důkazy. No, a pan prezident Zeman, který má, má stejně jako premiér. Mm -hmm možnost přímo, přímo vlastně dostávat informace od, tajny, od šéfů tajných služeb, tak potvrdil ve svém projevu přesně to, co jsme celou dobu říkali my. Takže že, tam, že tam, prostě není jednoznačný důkaz, že, mm -hmm. a že tam nejsou ty jednoznační důkazy. Už ani neříkám, že přímý důkazy nejsou žádný. Samozřejmě, že žádné, žádné v ruce v tuto chvíli nejsou. Takže potvrdil tu informaci, kterou já jsem celý týden říkal. No, ona, on, ona, to i potvrdila. Dneska jsem četl rozhovor ministrině spravedlnosti paní Benešové, která dokonce řekla, že má informace o tom, že těch stop nejsou jenom dvě, jak o tom mluvil prezident Zeman, ale že těch stop je několik, těch různých verzí. A takže SPD tedy hodnotilo projev prezidenta Zemana jak. Zatímco skutečně rozumní lidi, vlastenci, v projev přivítali, protože to byl projev opravdu emoční hned ze začátku, ale řekl to tak, jak to je. Tak ti šílenci z milionu chvilek dneska proti němu za ten projev demonstrují a chtějí? Tak oh. já jsem, mě se na to ptali samozřejmě i hnedka v televizi, jak to hodnotím. A já jsem řekl po pravdě, že já jsem byl hnedka po tom projevu, jsem byl v partii na v neděli. Takže celá ta partie byla věnována v podstatě jenom tomu vystoupení pana prezidenta a té kauze. Já jsem řekl na rovinu, že pan prezident v podstatě řekl věci přesně ty, co celý týden říkáme my. No, takže se přesně potvrdil taky všechny ty věci, i včetně toho, že i my jsme říkali celý týden, že chceme, aby byla informovaná veřejnost i o těch důkazech, protože se z toho udělala úplně celostátní kauza. No, takže to tam řekl taky pan prezident a já, se, já si myslím, že je to tak správně. A, a no, takže my to hodnotíme, že, se, že pan prezident potvrdil ty informace, co jsme měli my. Takže, a takže to je naše hodnocení. A mm -hmm. znovu říkáme, já znovu opakuju, já nejsem ani pro ruský, ani pro americký, ani pro bruselský, já jsem prostě pro Českou no, republiku. A říkám, a říkám, že chci, a je to politika SPD, aby jsme udržovali dobré přátelské vztahy se všemi zeměmi, na, na, na základě vzájemně výhodné spolupráce. To znamená, musí to být výhodné pro Českou republiku, uh, protože my jsme vlastenci. Musí to být nevýhodný stav pro Českou republiku. To. to by se nám nelíbilo. Proto se nám nelíbí Nej, ten diktát z Bruselu. Tak, ano, ano. A Uh, jinak mám já mám rád, teď <těk> já, já rád jezdím, uh, třeba jdu do Německa, jedu, proč bych si tam, já tam dám rád ten jejich párek, že jo, a tohle podívám se rád na památky, že jo, i do Rakouska, do Francie, všude, děti já, dyť, dyť, jako žádný národ není nějaký nenávistný, že jo, nenávist nenávis můžou zbudit nějaký politici, uh, který to vedou, ale přeci ty lidi jsou všude na světě, uh, když to není nějaký agresivní islám, <těk> tak, uh, tak si myslím, že v té Evropě. Přeci, kdo může říct, jako se tady snaží říct ta paní Pekarová a, no. a tyhle ty no. další politici a lápiráti, že řeknou, že rusové jsou špatní že vytváří že Rusko. A proč by měl být Rus, já nevím, 200 milionový zemí nebo kolik má Rusko? Asi 135 nebo 140. No, nebo nevím. takhle. Proč by měli být ty lidi stejný, když všude žijou lidi, kteří chtějí mít nějakou práci, chtějí mít nějakou životní úroveň, chtějí mít teplo, jako ty, to, to prostě taky to zbuzování ty nenávisti a nepřátelství vůči nějakým národům, to je přeci úplně šílení to dělal Hitler. No jako přesně, jo, tak. No, že prostě spaušalizoval všechny lidi a to dneska dělají tyhle ty strany takzvaného demobloku, se úplně zbláznili. Ale on teď, to je zcela i, uh, i kdyby nás prostě nějaký uh, politik vrcholný nás neměl rád tak jak může někdo říct, že třeba nenávidím všechny Němce? Mm -hmm. To přeci taky takhle není, že jo? Proč? Byť, byť my máme i partnerský, partnerskou stranu, máme v Německu, máme i v Rakousku partnerskou stranu, jsou úplně normální, prosazujeme vlasteneckou politiku, takže já myslím, že každý, kdo uvažuje normálně, tak, tak určitě se mnou souhlasí, jo, ale takže se to týká i toho Ruska. No tak může tam být nějaký dobrý politik, špatný politik, může tam být e, rozumný aktivista, nerozumný aktivista, ale ten to drtivá většina těch normálních lidí si přece chce žít normální životy, že jo? No a nechce zbuzovat nějaký napětí vůči komukoliv, že jo? A já mám zkušenosti, že Rusové mají Českou republiku všeobecně rádi. Ale zařadili nás do desítky nepřátelských zemí. No to je, to je přesně ta politika. To je přesně politika a je to úplně zbytečný vzájemně, proto já jsem kritizoval hned od začátku a stojím si zatím tím tuhle zahraniční politiku a diplomaci týhletý vlády Andreje Babiše a ČSSD, toho Hamáčka. Teď tam dali ještě nějakého neschopného úplně, úplně ministra zahraničí. Já jsem myslel, že jako opravdu hodinu měl na to, že překvapí a že bude rozumné a zkazil si to z kraje. Pr protože je vidět, že je to něčí loutka, protože e, zahraniční politika diplomacie a vůbec i politika ve sněmovně se prostě nedělá ultimátama. Přesně když si dáme ultimátum, to znamená, že spolu nejednáme. Jo? Ale to znamená mimochodem, že neprojednáte ani svoje cíle. To znamená vlastně politika ultimát, když ji uděláte, tak ani my jako Česká republika pak nemůžeme jednat o našich cílech. Jo, to znamená, pak, že máme nějaký problém s Ruskem, tak přeci to můžeme posunout jednáním, chytrým profesionálním jednáním, ale je vidět, že, že naše diplomacie evidentně na minimální úrovni ministra zahraničí, profesionální evidentně není. Takže okamžitě ultimátum a konflikt, ne, já si říkám ultimátum a, a, konfrontace, místo toho, aby jsme jako sebevědomý suverénní stát, e sedli k jednacímu stolu a prosadili naše zájmy a pak, když se nám něco nelíbí, tak aby jsme prosadili to, aby se to neopakovalo nebo abychom to minimalizovali a tak dále. A, a, tady všimněte si, jak ta TOP 09 a tyhle ty Piráti a další, jak milně se snažili vytvořit dojem i ty média, sluníčkářský, že to, že dáme ultimátum Rusku, nebo i kdyby to nebylo Rusku, kdyby to bylo Americe, kdyby to bylo Německu, takže to je jako projev suverénní sebevědomé politiky. No je to projev úplného diletanství, jako nezlobte se na mě. Jako já, já se pohybuju v mezinárodním biznesu přes 20 let a vydělal jsem si tam na celý život. Tím, že dovážím ty japonský turisty a čínský turisty ve velkým opravdu, že jo. Jako já jsem mi dovezl přes milion, že jo, už za svoji kariéru. A na každém jsem měl přirážku, že určitou, jako, hmm. že jsme cestovka, že jsme komerční firma, všichni byli spokojeni, že jo. To znamená, a teď si vemte, kdybych já s nějakým partnerem svým, obchodním partnerem, nám taky se stalo, že jsme se nepohodli, nebyli spokojní se službám, všechno. Jo, jako a nebo to, tak a najednou ultimáta, a najednou tohleto. No tak se nikdy nedohodneme hmm. a tratíme hmm. na tom oba dva? A naopak i ve vyhrocných chvílích, kdy když si třeba někdo stěžoval, třeba z klientů velkých, tak já jsem tam šel a prostě šel jsem obrousit hrany, sedli jsme si ke stolu při večeři prostě a vysvětlili jsme si to, obrousil jsem hrany třeba na popátý, na potřetí, musel jsem tam poslat i nějaký své manažery potom. No a nakonec se to většinou dalo všechno dohromady a spolupracujeme dále, že se naše vztahy posílili naopak. A víme, co už se vzájemně nemá opakovat. A takhle se to prostě posouvá, protože když si dáte ultimáta doma s manželkou, já teda já na ženatý nejsem, ale dávám příklad jako manželku anebo a s někým, tak víte, že to taky neposunete, tak prásnete si, vezmá co dál. Tak stejně se za chvíli musíte spolu bavit. Jo, jako to znamená, proto já chci tu fázi urychlit vždycky a radši se začínám a už se začínám bavit hned, protože jsem pragmatik a chci prosadit své zájmy. Takže, jak hodnotíš to, řekl bych, překotný a nesmyslný vypovězení těch ruských diplomatů a okamžitě se začalo tady vyřvávat, začali piráti v Praze vyřvávat, že se jim sebere kus stromovky a já nevím, co ještě. A já jsem se potom no, dočetl... no, my jsme se právě dostali, my jako Česká republika, jsme se právě dostali těma těma akcema pirátů do velmi špatné situace. A každý člověk, co se na tím zamyslel, tak si to uvědomil. Já, protože jsem politice, tak já jsem o tom přímo věděl. Protože ten kustý, jako ten, Řekl bych relativně malý pás té Stromovky ten má menší hodnotu než, než ty nemovitosti, které my máme v Moskvě totiž. Třeba český dům. Ano, ten český dům konkrétně. Ten má větší rozlohu než ten kusní Stromovky. No, je, no, co se týče věc. budov, no tak jasně, ty to je no, úplně. My tam no, máme no. diplomaticky, my tam máme ambasádu na úrovni, protože to z doby komunismu ještě na úrovni těch největší velmocí, no. ale to je na lukrativní části ještě Moskvy, kde jsou úplně astronomický ceny nemovitostí. To znamená, e, tou stromovkou, kdyby jsme jim to vzali, e, tak a oni nám vzali Český dům, tak vytrestá Česká republika jenom sama sebe a ztratíme obrovský množství majetku a peněz. Mm. Jako jo, to znamená, proto taky ta debata nenápadně se utla už, protože se ukázalo, že my na tom tratíme mnohem víc. Takže ty piráti to jsou blázni úplní. To se znova ukázalo jejich diletanství. Oni si něco plácnou, a nemají to domyšlení ve skutečnosti. Hmm, hmm. A jenom to média kryjou vždycky. Protože, protože oni plání. to mají plácnout. No, no ale tak média Někde to vždycky řízí, přikryjou jo. tyhle nedostatky. To znamená, proto já říkám, hmm. aby jsme měli rozumnou politiku, protože zase touhletou konfrontací kolem těch nemovitostí vzájemných, uh, opět to je, není to politika sebevědomého státu, protože je sebevědomý stát uh, a suverénní, hmm. tak, tak to je, to je moje přestava. Nejenom, že prosadí své zájmy, ale ještě udrží i ty lukrativní nemovitosti, no, kterých my máme tam, ty, ty, ty naše mají vyšší hodnotu. Jo? Hloupá politika, přihlouplá diplomacie je to, co tady předvádí přesně tyhle ty aktivisti a la, piráti a ten demoblok, že hlava nehlava něco plácnou a nakonec na tom tratí Česká republika no, i finanční a všichni občani tím ale... A to, takhle se to nedá prostě dělat, protože prostě člověk to musí mít promyšlený, tak, aby jsme na tom vždycky vydělali prostě my. Jako jo, a dá se to. Podívejte se, jak je na Izrael, podívejte se, jak je na Rakousko, podívejte se, jak je na Švýcarsko. Ani jedna země není v NATO. Švýca, r, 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 a, to, a, to, se neví, že Rakousko není členem NATO. Na a, to, si se lidi neuvědomujou. Jako? a Izrael 8 milionů obyvatel má, Rakousko má, ten Rakousko má necelý 10 milionů, Švýcarsko 8 milionů. Proto dávám tyhle ty příklady srovnatelných zemí. A dělají vyspělou profesionální diplomaci na rozdíl od naší vlády. Proto si vůči ním si prostě nikdo nedovolí dělat prostě nějaký, a když tomu dojde, tak sednou ke stolu a dají si jasné podmínky a, a, a dojednají to. To znamená prostě tyto savadní vlády a ta Babišova vláda taky prostě, to není profesionální prostě přístup, to není přístup profesionální suverénní svobodné země, která má vyspělou diplomaci. Jo, to je prostě Jenom to jsou útržky. Připomín... Připomínám... A je to škoda, protože um, bychom se měli snažit, aby Česká republika, protože jsme malí, tak to je daný, že jo, tak aby jsme vůči těm velmocím skutečně si vybudovali uh, silnou pozici. Tady to bohužel naší pozici ve finále oslabuje. Jenom připomínám, že jak Petříček, tak teďka ten novej Kulhánek, no. tak jsou za uh, ČSSD. Ano, ano. Jo, takže No takže uvidíme, jak to, vše, jak to všechno bude. My v každém případě trváme na těch důkazech, aby byly předloženy. No a ty se ptala to vyhoštění těch diplomatů. Já si prostě myslím, že v okamžiku pakli, že byla nějaká zjištění, jako že důkazy nejsou na stole, ale i kdyby ta vláda měla dojem, že jsou tam nějaké závažní zjištění, tak si měli hned sednout ke stolu. Měli si předvolat velvyslance v první fázi minister zahraničí, v tu danou chvíli to byl Hamáček, že on, ministerstva najednou vlastně, než jmenovali toho Kulhánka kterého jsme nikdy neviděli ve sněmovně, ani neslyšeli. Mm, to je mm. otřesná situace, jak může za celou Českou republiku mluvit z někdo, koho jsme nikdy mm, neslyšeli, mm. neviděli. Prostě to je neuvěřitelná situace. Mimochodem je to jeden z mnoha důvodů, proč by si vláda měla opravdu požádat a mělo by proběhnout to hlasování o důvěře, protože je vidět, že jsou v těžké krizi mm. jo, a že je tam opravdu ta situace destabilizovaná. Mm. Protože když už nemůžou najít prostě ani nějakého pořádného ministra zahraničí, tak, tak to už je opravdu šílená situace. A v podstatě rukujmy, my jsme my všichni občany no, České republiky, no, že no. na to se pak nedá dívat vůbec. A já chápu, že někdo má z ministrů zahraničí jiný názor než my. Ale aspoň bych chtěla, aby působil profesionálně, úroveň, tý, aby to mělo ne, nějakou úroveň, úroveň teda, když ne. už jo. jo takže, takže to prostě jo. A teď je teda důležitý, co se diplomatů, prostě já bych to udělal tak, kdyby SPD bylo ve vládě, okamžitě bych nechal ministra zahraničí, nebo kdo by to byl předvolat si velvyslance nejdřív rychle, ten je tady, takže by přijel hned, že jo, ten přijede i večer klidně, když je to, když je požádný urgentně. Tak tomu bych sdělil naše uh, výtky, řekl bych mu, že prostě třeba do 24 hodin, do 48 hodin chci vyjádření té druhé strany, v případě, že by to vyjádření bylo uspokojivý, uspokojivý vyvolal bych na úrovni ministru okamžitě jednání, jako jo, sešli by se ministře, aby se to prostě vyjasňovalo a podle toho, jaký by byl vývoj a to jde absolvovat během několika dnů všechny tyhle ty věci tak bych okamžitě, okamžitě udělal prostě další kroky protože zbořit mosty to se dělá hrozně rychle no ale vybudovat je zpátky, to, to pak trvá léta Teď jsem nedávno četl, že ruská strana bude dělat tak, že udělá recipročně síle, zase ty naše, to je celkem jasný. No a pak se ukázalo, že jsme se dostali víc do problémů my. Protože jak ten čes... A opět je to zbytečné diletantství, že to poškodilo nás potom. politika. No jasně, no, protože ten český dům je totiž tak obrovský, že je tam obrovské množství toho místního ruského personálu. A to je prostě obrovské, jakoby hotel obrovské je to, jo. A v podstatě nám tam teďka není personál, který by dělal tu údržbu vůbec, ale je to opravdu velký komplex, jo. Jako to znamená, teď jsme se my dostali do trablí, protože mě to až zaskočilo vlastně to diletantství vlastně to, toho ministra, těch ministrů za ČSSD, že oni si ani nespočítají, vlastně, vlastně si nespočítají. Oni si evidentně spočítali do diplomaty a nespočítali si další personál. Jo A nespočítali si, kolik my potřebujeme lidí na ten na udržbu toho českého domu. Tak a to jo, právě Prostě to udělá, je diletanství na diletanství. Přitom ty čísla přeci má to ministerstvo. Je vidět, jak to bylo překotný, nepřipravené, jak ta diplomacie je naše neprofesionální prostě. Já vám řeknu, já jsem z toho hrozně zklamaný. Ale... A, a znova zúraznu, tady nejde o Rusko. Já bych postupoval stejně, ať by to bylo s Amerikou, ať by to bylo s kýmkoliv, i kdyby to byla nějaká muslimská země. Prostě je potřeba promyslet si to rychle, na základě. Je toho, co je pro nás výhodný, mít čísla, všechno, postupovat samozřejmě s chladnou hlavou v diplomaci, rozumem, aby to vždycky bylo výhodné pro Českou republiku. No jasně, že ano, to já říkám na rovinu, aby vždycky postoval pouze ne, co je výhodný pro Brusel, jako jo, aby být nějakým panáčkem, co tady. A teď si vemte. No a samozřejmě, jak ti naše v úvozovkách, naši partneři, jak říkají rádi vždycky ČSSD a Andrej Babiš a další, tak tím, jak se ponižují ty počty lidí na těch ambasádách, tak vlastně hrozí, že česká ambasáda přestane být funkční v Rusku. že jo? No a už se okamžitě nabídl kdo? Německo, Německo. se nabídlo, ano. že bude jednat za nás, za ano. naše zájmy v Rusku. Ano. Už je to tady, a já, ale zajímavé je, že já jsem předtím v televizi varoval už asi dva dny předtím. Dva dny ano. předtím jsem říkal, bude za nás mluvit německé virus, zase uvidíte, a že je to pro nás úplně nepřijatelný, jsem říkal za SPD. No a hned se přihlásil, jako hned se Německo přihlásilo, že nás tam klidně bude zastupovat. Takže Němci mají jednat a naše diplomacie na to mlčí k tomu. To je taková ostuda. Jako opravdu pro každého vlastenecky smýšlejícího člověka, kdo tohle to vidí, tuhle politiku té vlády Andreje Babiše SSD, to opravdu musí být úplně, Prostě to je tak zoufalý pocit, to je taková, taková bezmoc, je. ale musíme to vyřešit prostě v říjnových volbách. Hmm. Musíme to vyřešit v, v A oni si ještě ty pitomí diplomati, teda my to nejsou diplomati, to jsou, to jsou opravdu neumětelové, neuvědomili jednu věc. Strašlivě poškodili české firmy, protože jim jedna za druhou odmítá ruské jejich partneři zakázky. Například už se řešilo na ruské straně, že se zakáže dovoz českého piva. Bělorusko zakázalo dovoz výrobků Škodovky, protože se postavilo proti místnosti světa no. v Okeji. Dále, Rusko tady bere od nás další a další zboží a budou zvažovat, že to vypoví jako z nepřátelského no státu. A tohle to renství, no. ano, ano. A si ty šašci neuvědomili. No. A takhle, já si myslím, že určitě máme dobrý diplomaty jako ty profesionální diplomaty. Ale blbý je, že to vedou politici, kteří jsou diletanti. No. Jo? Uh, takže já myslím, že z toho ministra Kulhánka, z tohoto nového, který ho tam nikdo nikdy neviděl, že musí být uh, zoufalí ty diplomati. Mm. Jako jo, že z toho musí být zoufalí, protože to takhle se diplomaci opravdu nedělá. Ostatně se k tomu vyjadřovali i profesionální diplomati. To, že já vyjadřoval se k tomu bývalý náměstek, ministra zahraničí, bývalý velice ve Francii, všichni říkali, že prostě těch, těch pár dní způsobilo diplomaci takové škody a takové diletanství, že prostě opakovaně v české televizi, i v české televizi mluvili. Říkali, že to je úplně neuvěřitelné, jak prostě neprofesionálníma krokama se prostě zatí jako profesionální diplomacie a způsobí se škody velice rychle. A to říkáme z toho důvodu, že znova zúraznuju, To není z toho důvodu, jak hnedka ten myslím říkal, o kamura je pro ruské, nejsme pro ruský. Jako my hájíme zájmy České republiky. A to je taky, je to otřesná jako opravdu dneska, i ty média, i tyhle ty srany, tak strany takzvaného demobloku, jak není po nich tak vás vždycky řeknou, že jste nějaký proruský, nebo no, něco. Ještě, ano, jo, to, je... jako, to. prostě jsou úplně nesmysly. Prostě jak nehájíte zájem Evropské unie, tak jste proruský a... nebo pročínský. Já to nechápu, přitom já mám japonskou krev a člověk s japonskou krví, já neznám jediného člověka, který by byl proruský nebo pročínský. Jako jo. Čínu, či, Japonsi, ani, Číně, pro rusky, ani pro ruský, ani pro čínský, protože že s ruskými mají Japonci v úvozovkách nevyří ohledně kurilských úřadů. <nobí> ale nebrání to tomu, aby japonský premiér a Japonci zcela profesionálně pragmaticky jednali s Rusama a s Čínama o vlastních vý... vzájemně výhodných zájmech. Japonci tam čile obchodují, že jo, rusové čile prodávají suroviny, všichni jsou spokojení. No, ale samozřejmě, takže řeší zároveň i tu politiku, ale zároveň vzájemná výhodn vzájemně výhodná spolupráce e, v podstatě neustále běží souběžně. Ale, ale to dělají i Němci s nám, jak víme, A Němci ano. s Rusama. Teď, oni staví, takže e, oni staví nejdražší vůbec energetický, energetický projekt v historii spolu. Německo-ruský projekt Nord Stream 2, že plynovod. To znamená, my jsme za. Jako musím říct, že ty naši politici dělají z České republiky úplný užitečný idioty. No, no. Protože zase sankce na Rusko. Já jsem říkal jako jediný politik minulým volebním období, že, že je to hloupost. Jo, protože to nás stejně z nás udělají užiteční idioty a, a německé a další firmy si tam my vyklidíme trh, který jsme horko-těžko se naše se tam naše firmy dostávali po té, co to zkazil Havel. No, no. Jako protože Havel řekl, že se máme stáhnout z ruského trhu a že budeme na západ. V 90. letech, vzpomeň na to. V té dané vteřině, co se české firmy na základě Havlova pokynu stáhly z ruského trhu, v tu danou vteřinu tam byly německé firmy. Americký tak Americký, Americké, nahradili nás tam. To znamená, totálně z nás Havel nás, jako část se týče toho Ruska, to nás mimořádně ekonomicky poškodilo. Pak jsme se, nevím, 15 let jsme se dostávali na ten trh těžko zpátky, potom ruské sankce, 15-20 jsme se dostávali zpátky, ruské sankce. Zase sluníčkářský vlády řekly sankce, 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 hmm. říká to Brusel. Takže české firmy se musely nuceně stáhnout. A okamžitě formou společných podniků jsou tam nasáčkované německé firmy zase na našich místě a tak dále. No, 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 no. To znamená, jako to, kam nám, to, kam nás uh, vede, vede v podstatě tahle ta politika která nehájí prostě skutečně naše zájmy a servilně popouškujeme prostě diktáty z Bruselu od někud. Zatímco ty, co nám to diktují, tak okamžitě nás jenom zneužívají a obchodují, když tam dále vyděláme ano, na tom peníze. Ano. To je opravdu neuvěřitelný, A nejhorší na tom je, že v okamžiku, že Okamura SPD to říká tak, jak říkám, což je normální pragmatická politika nejvyspělejších demokratických zemí světa, tak okamžitě ještě mě tady, mm -hmm. mě tady vlastně pomědou ty sluníčkářský média z mm -hmm. mainstreamu a ty, a ty, politici z těch jiných stran ještě nás nálepkou. To znamená, já si je říkám, jestli jsou tak hloupí opravdu, a nebo jestli je to opravdu, jsou zaplacený, hloupí. Já bych řekl, anebo že to je už souběh, maj, ane, A, nebo, mají maj tak zatemněný mozky tím aktivismem. Byť, I tak. Jako, teď každý přeci člověk, který má rád tuhletu zemi a chce prospěch naší země, tak to přeci musí, i kdyby byl sám, sám mu to nedocházelo, tak musí vidět, jak to dělá to, to Německo. To mi uvědomuji si jednu věc, tyhle ty, co tam píšou, tak ty osoby netvrdí, že jsou Češi, ale že jsou Evropani. Oni se za to, že jsou Češi, stydí. Což je pravda. A oni jsou Evropani jako národ. A to máš pravdu, to máš pravdu. Že, a máš pravdu, že dokonce, jak víš, tak europoslanec Mikuláš Peksa, který je, za, je teďka součástí koalice Piráti a stán. Tak vyzýval do konce při lidu před měsícem, a přestože tam ta kolonka nebyla, aby lidé vyplňovali národnost, že mají evropskou, nikoli takže... českou. Ano. No, do té kolonky. kolonky. No, do té kolonky, no. Normálně. jako, takže úplně neuvěřitelná věc, jako a mm, já myslím, že nás to hodně oslabuje, jako Českou republiku, ale takhle, jako to oslabování České republiky mi vadí, samozřejmě, jo, a je mi to líto, a dělám všechno pro to, aby to tak nebylo. Tak doufám, že posílíme ve volbách a že nás občané podpoří, protože bez vás občanů to nedáme. Ale to, co mě fakt štveje, jak z nás dělají ty západní velmoci užiteční idioty. Ano. Jo, a jak tady ano. k tomu papouš, jak tomu, prostě jak to servilně k tomu přihlíží ty ostatní politici z jiných stran. To přeci není možný, to je tak, taková, to mě až jako bolí úplně u srdce. A je to taky ano. jako ostuda, je to tak trapný, protože já se považuji jako za člověka, který... Mh, Jakoby rád to ovlivnil tu republiku tím světem, aby jsme byli uh, malý, ale sebevědomý národ, který by byl respektovaný. A to, co oni předvádí, to se tak těžko bude už vracet. Jo? A, bude to, a, bude, a bude to trvat několik let? No, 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 to pro. znamená, uh, k tomu my potřebujeme, já jsem na to připravený samozřejmě, vím jak na to, ale potřebujeme na to co nejsilnější mandát no, od no. voličů. Ano, prostě, právě uh, proto já hovořím o těch volbách, protože já mám takový strach ohromný. Že ty Piráti, stán, senátoři budou dělat všechno pro to, aby ty volby zablokovali, aby se chopili ty Piráti, jak si říkal správně, bez voleb, a potom, aby zmanipulovali korespondenčníma hlasováním, že by si to přijali, takže by zmanipulovali podobně jako ve Spojených státech celý volby. Proto se na závěr ty naší první půl hodinky, nebo hodinky, tak jak jsem. Jak, jak, jak říkáme my ateisté, modlíme se k Bohu, aby ten zákon o tom dem, dem, korespondenčním hlasování neprošel. No tak samozřejmě, tak my jsme SPD proti korespondenční v lobby, už jsme no. to říkali mnohokrát. No a musíme to zále. Všechno samozřejmě chceme tomu zabránit. Sněmovnou původně hnutí Ano bylo pro korespondenční vlobu, jak víte. To mělo. O, mají to i v koaliční ne, smlouvě, ne. ano, i v SSD, mají to v programu prohlášení vlády. No. Podařilo se nám přesvědčit hnutí Ano, mm. že to špatně. Proto právě ve sněmovně to neprošlo, protože ti 78 poslanců hnutí Ano se přiklonilo k tomu, že to teda už nechtějí. Proto taky ty strany demobloku tam křikvali, že už to nechcete, když to máte v programu prohlášení vlády. Takže, s ušima má se štěstím se nám tomu podařilo zabránit ve sněmovně v tomto volebním období. Ale teďka to samozřejmě tlačí senát a chtějí prostě vydírat. No tak jako doufám, že se ještě to, že se to rozmyslí, ale možná už to dneska tam byl ten volební zákon, nevím, jak se to dostal na program, možná zítra teď nevím, ale doufám, že to tam nebude, protože si ty rozumní senátoři, ty, kteří by tam měli být rozumnější, tak si uvědomí, že nemůžou vydírat sněmovnu ohledně zákona, který se týká sněmovny. Ne, ne. To prostě si úplně zbláznili, že jo. Jako, ne, ne. Takže doufám, že tomu zabráním. Ale znovu říkám, je potřeba mít prostě jediným řešením všeho, čo, čo, o čem tady mluvíme, je, aby SPD dostalo co nejvíc hlasů ve volbách. Tak. Aby se nečištili hlasy, Aho. protože to, co by nás mohlo potkat, a bylo by to, byla by to škoda, a doufám, že nás nepotká, je, kdyby se rozčíštilo třeba procento dvě hlasů mezi strany na vlastnické scéně, který ve skutečnosti vůbec nemají, vlastně žádná nemá šanci překročit ne, 5%, že jo? Nemá, Jako ne. reálně. To znamená, kromě SPD, to znamená, samozřejmě mezi vlastnické strany nemůžeme uh, počítat přísahu Roberta Šlachty, protože, jak víte, asi mnoho z vás si... Já bych uh, si to nechal na po, po přestávce, máme už podle. No tak já, to, já, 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 já jenom tu větu, protože mnoho z vás asi víte a zaregistrovali jste ten jeho rozhovor na serveru Seznam zprávy, kde na otázku redaktora v lednu, na otázku redaktora, jaký je vztah přísa přísahy k Evropské unii, tak odpověděl žádné referendum, žádný chezit. No, takže tím, tím, tím podstatě uh, my, my na základě toho psalo spoustu voličů SPD, říkali, aha, tak to máme jasno. Jo, Tak to je jasný. A i lidi, kteří váhali, tak psali, aha, tak to máme jasno. Jo? Jinak on tam nejezdí jenom uh, do Ameriky, do Langley nejezdí jenom Andrej Babiš. On tam jezdil a jezdil tam pravidelně triumvirát Šlachta, nejvyšší zástupkyně bráčová, a jezdil tam přes bývalý předseda Bělobrádek KDU. Ano. Takže pan Šlachta to je no, člověk, a... který je řízený. No a já k tomu jsem chtěl jenom říct, Právě proto bude strašně důležité ve volbách, aby se netříštily hlasy, proto jsem chtěl poprosit všechny občany a všechny vlastence, aby podpořili nás v SPD, protože e, máme jediný šanci překročit těch 5% z těch vlastenských mm. strán a e, vlastně teď bude potřeba skutečně každý mandát navíc, aby se netříštily síly a abychom v podstatě, aby ty Piráti a ta ODSka v těch jejich koalicích nedostali tu 101. A vidíte, že to bude těsně. No bude právě. to těsně. A v případě, že propadne třeba 1-2% vlastnických hlasů pro strany, které nemají dostanout 0,5% anebo i kdyby 1% 0,5%, tak potom ty hlasy propadnou a přepočítají se právě těm Pirátům, hmm. právě těm stranám, těm úspěšnějším stranám se potom přepočítají. Takže vlastně paradoxně... Tím, že že propadnou hlasy strán, pro strany, třeba ty nějaké malé vlastenské strany, které nemají šanci přes 5%, tak ten, kdo dá vlastně hlas takové straně, tak ve finále posiluje Piráty. Piráty. Jo, a to je, je potřeba si uvědomit, a to by bylo pro mě hrozně špatně, protože já bojuji za to, aby tady právě Piráti u vlády nebyli. Nebyli, ale jo? Bojeme proto, A to je pro mě hrozně důležité, takže samozřejmě to je na každé straně, jestli se jí podaří před volbama překročit nějakou hranici, ale zatím to vypadá díky voličům a moc vám za to ještě děkuju, že my máme nejenom přes 5, ale dokonce i už máme i hodně přes 10% v tuto chvíli, dávají nám 13 až 15% už průzkumy dneska, i ty, oficiální, teda i ty průzkumy z toho mainstreamu, takže No, takže uh, budeme na tom pracovat dál a chceme se postavit, a já se přímo postavím čelem těm největším politickým stranám. Vlastně minulý týden, v pátek, byl průzkum STEMu, což je, což je mainstreamová průzkum, nová agentura, a dokonce nás dali v žebříčku jako třetí nejsilnější stranu. Už. Se, no. Jo, třetí nejsilnější stranou jsme za, ano, a, ano a za Pirátům. No, a pak, když by kandidovali všichni individuálně. Takže. My se prostě, já se jako lídr se čelem, samozřejmě jsem na to zvyklý se stavit Andrej Babišovi, nemám vůbec problém, máme hodně sil, jsme, jsme plní energie, postavit se lídrům Ivanovi Bartošovi, Andrej Babišovi a dalším těletě lídrům těletě největších strán. No a my jako SPD nám můžete věřit, že my se jich nebojíme a argumentačně našimi návrhy uděláme všechno pro to, aby jsme byli součástí samozřejmě nějaké vládní konstelace, abychom mohli naplno prosazovat program. To znamená, my nejsme ve fázi, že někde jakoby, jakoby někde tady bojujeme vůbec tady o holý život. My my jdeme za tu ambicí být tou jednou z nejúspěšnějších stran, která sebevědomě, profesionální strana, která se sebevědomě staví těm největším stranám, největším lídrům s naším politickým programem a, a, takhle taky už nás berou mimochodem, i díky našim preferenci a díky vám voličům. A v tomto, v takové práci chceme pokračovat naplno prosazovat program prostě na té nejvyšší úrovni. Tak, další si povídáme, budeme povídat s Tomem i odpovídat tam bude na vaše telefonáty a e, SMSky, ale až za čtvrt hodinky po přestávce. Tak jo, těším se. Tak je po přestávce a už jdeme na vaše dotazy. Ještě jednou vítám Tomio, víte, ještě jednou dobrý ano, večer. Ano, hezký večer tobě i posluchačům. Tak a já jdu hned na, SMSky. E, první veru. Pozdrav z Plzně, posílá Karel. Tomio, výborný, jen tak dál, držím palce a drž se. Jen malá otázka. Myslím a doufám, že ti spolu se i díky svým lídrům neprokoušou v říjnu nad 5%. A to ani spolu nemyslíte, volič SPD a posluchač svobodného rádia Karel. Spěšně. Tak ale přeji hezký večer, děkuji za moc milou zprávu. No a samozřejmě taky doufám, že budou mít, budou mít konkurenční strany nebo jiné strany co nejmenší výsledek a my co nejlepší. To je ostatně naším cílem. Takže děkuji moc a děkuji za podporu a se daří. Tak a já tady jsem vzal teďka omělem tu poslední zprávu, takže vám tu první, kterou tady už mi... Dobrý večer vám oběma. Pracuji ve státní zprávě a dozvěděla jsem se, že v současné době jsou už nuceni k povinnému očkování policisté. Značná část z nich měla poté velké zdravotní problémy. Obávám se, že my jako úředníci jsme další na řadě. Nešlo by tohle téma nějak rozvířit? jestli na nás začnou tlačit pod pohrůžkou ztráty práce. Co nám zbyde? S úctou Veronika. Ano, dobrý den, Veroniko. Je to tak, my budeme tlačit. Ostatně my už to říkáme od začátku, že má být očkování, testování má být dobrovolné. Vláda původně chtěla to tlačit, to očkování samozřejmě ta úvodní diskuze, si pamatujete tenkrát, to bylo na závěr lonského roku, už to vyplývalo, že by to chtěli povinně, my jsme uhum. naštěstí jako opravdu hlasitě proti tomu protestovali ve sněmovně a pomohlo nám k tomu samozřejmě i následně to, že i mnoho občanů se ozývalo, že to přeci není možný, že, že, že prostě, že prostě budou lidi nutit prostě kočkování, takže takže my se na to děkujeme za to upozornění. Budeme, prostě bohužel opoziční strana, ale budeme znova a znova na to apelovat, protože podle mého názoru a podle názoru aspoň není možno povinně nutit lidi kočkování, ještě podmiňovat prostě, prostě práva občanů tím, jestli budou očkování nebo ne. To přece není možný. A ztráta zaměstnání to je úplně nepřijatelný. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Tady řidič autobusu 630 Kladno Berou. Chci vás pozdravit ode mě a od co normálně vozím. I když teda víc lidí vozím, když to poslouchá v záznamu. Ale e, i dneska pár lidí vás poslouchá. Mám takovou otázku. Chtěl bych vědět názor a co e, by mohlo udělat poslanec ze sněmovny e, kvůli zatčení vlastenců vojáků zálohy e, pro mír, když jsou začení kvůli podporování terorismu, protože to si myslím, že podporování terorismu to by mohly být všichni muslimové, co posílají peníze imámům, který pak posílají na islámský stát. Já vám děkuji a čekám na odpověď. Díky, naschle. naschle. Tak je to samozřejmě otázkou. To, co my můžeme udělat, je dát v podstatě v této fázi pouze interpelaci na ministra vnitra s dotazem, co se tam vlastně stalo. Nicméně, v podstatě minister vnitra vlastně zákona by ani neměl zasahovat do policejního vyšetřování. To znamená, ta situace je samozřejmě stížená z tohoto pohledu, ale to, co můžeme udělat, je zkusíme dát ten dotaz, ale on nám na něj nemusí v podstatě nějak, od, nějak obsahuje odpovědět. To, to je ten problém v podstatě, jo? že nám na to ani nemusí odpovědět. To prostě jako otázkou, ale to, co můžu udělat, je, že se na to můžu zeptat, ale znova říkám, on se mě na to, on mi na to vůbec musí odpovědět, protože jakoby on by neměl zasahovat do živého vyšetřování. Takže on mi takhle podle mě ten hamáček odpoví. Ano, ta on ještě SPD nemá moc rád, ale... A navíc on nenávidí všechny takové ozbrojené spolky vojenskou... To on samozřejmě návidí, ale tady je problém s tou interpelací, nebo proč to říkám. Uh, aby to nevypadalo, že se, že, že, se nemám v nějaké aktivitě, tak to není. Na tu interpolaci, na tu odpověď, on totiž má 30 dnů. Hmm, hmm, jo, to hmm. znamená, v podstatě já jako poslanec nemám možnost, bohužel, to bych musel být ve vládě, získat okamžitou informaci o, o tomhle případu. Je to prostě smutný, ale je to tak. Jinak pro vás, pro ostatní, budu se k tomu vyjadřovat v pondělí a chtěl bych na příští týden na středu se domluvit s bývalým policejním prezidentem, který tuhle problematiku samozřejmě zná se Stanislavem Novotným, a udělal bych si pořád právě jenom o tom, protože my tady ze Svobodného rádia se snažíme našemu kamarádovi a veliteli vojáků v záloze Karle Ivanu, která pomoci. Takže příští pondělí o tom bude. Ale teda, ale teda je to dobrý nápad, jako co jste mi teďka vnuknul, protože. Uh, na příští týden je schůze sněmovny. Já se na to zkusím zeptat to trošku urychlit tím, že se tam to Enžda Hamáček, on prostě strašně nenávidí prostě vlastence. Jo. Nenávidí, jo, jako ano. To znamená, on, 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 on prostě mi jakoby, zeptám se, odpovíme, že jo, to, když se o, něčem bavíme, jo, ale tam je vidět prostě ta neochota. Jo, no. vrpská, jo, To znamená, já se na to můžu zeptat verbálně samozřejmě, když se na to zeptám, jako, jako, jak to, jako co je tím důvodem, jenom že se mě ptají na to občani, a buď mi odpovíme si čtyřma očima nějak aspoň, že mi to trošku víc specifikuje, nebo mi neodpoví. V tom případě budu muset dát uh, interpelaci, ale tam by zase to, to, bude trvat 30 dní, než mi odpoví, takže já se ho zkusím na to příští týden zeptat, jestli tam já se na to zeptám. A... Uvidíš, co ti řekne. No. A uvidíme, co no, mi řekne no. Prostě, no. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Rodiče nám říkávali, když se jí, tak se nemluví. Těžko se to poslouchá. Standa Plzeň. Tak pane Stando, to jste na špatné adrese, to neříkejte mně, ale říkejte to Soně, protože Soně vždycky tady připraví Tomijovi do vysílání nějakou měmku a on nevodolá. No, já se za to musím omluvit, protože skutečně už mě na to upozornil někdo už z vás posluchačů, my na to upozorňujeme asi před dvěma měsícema. Já jsem to tady tuším vysvětloval, já se hrozně omlouvám, ale já mám totiž uh, problém, že já se nestačím přeze na ní najíst. A vlastně tady, když já přijdu v těch osm, tak protože já vlastně nestíhám večeři, protože pořád, pracu pořád prostě něco vyřizuju, pracovně mám jednání, proto taky chodím často třeba o pět minut později přijdu, protože já prostě do poslední chvíle ještě, ještě jednám někde ve sněmovně a pak jsem, pak jsem přifrčím tak já vlastně, protože ten pořad je do desíti, a, a nebo došlo na jedenáct, tak já bych, vlastně, uh, já bych vlastně, já, bych vlastně se, já bych vlastně se vůbec nemohl najíst nikde. Jo, takže já se moc omlouvám. Takže Sonja to ví a Vladimír to ví taky. Takže děkuju za to, že jsi s mě, se mě takhle zastal tady. A já vím, že se, že se nemá z v rádiu. Máte úplnou pravdu. Ani, ani v telefonu. Já tohle to prostě, já to, já tohle to nerad dělám. Ale uh, já jsem rád, že, uh, že mi tady Sonja je hodná, tak mi tady připraví vždycky něco malýho, a já protože mám strašný hlad, protože třeba já jsem, dneska na, já jsem dneska jedl naposledy, já jsem měl, myslím, v půl dvanáct jídlo jsem měl. A to byla snídaně tuším, i obě dohromady. Mm -hmm. Takže k půl 12, já jsem ráno zase nestihl, protože už jsem potřeboval rychle odjet. A takže já jsem vlastně jedl v půl 12. a doteď jsem nejet, takže já se přiznám, ano vždycky mi tady na svobodném rádiu Sonja Zikmundová s Vladimírem Kapalem mi vydou a dají mi tady prostě jídlo. Já se to snažím to tady konzumovat mezi tím, co Vladimír mluví, ale bohužel někdy skončí, tu rychlejš a dá mi tu otázku, tak já to bohužel nestačím polknout, jo? takže já se strašně omlouvám a uh, ale budou si na to když tak posluchači říknout. Já ale myslím. prosím o pochopení, protože, tak, protože já se, já to zkusíme to nějak to, ale já bych se potom k tomu jídlu třeba od toho poledního dostal půl jednáctí večera, až, jako až bychom no. skončili tady pořád a už tady zase nechci obtěžovat, že jo, tady zase u, už tady v noci prostě tady rodinu Vladimíra Kapala, Sonu Zygmundo a Martina Dukáta, protože jsem u vás doma ve studiu, v podstatě v prvním patře takže uh, máte, tady, máte, tady, pěkný studio, takový intimní, a takže v podstatě já bych jedl o půlnoci potom. Mm. Jo, vlastně, že bych jedl poledne a pak o půlnoci. Jdeme, takže ne, ne, se. Jdeme na další no. dotaz, telefonický, dobrý večer. Dobrý večer, tady poslucha z Brna Ladislav. Může... Zdravím vás pánové a jasný mám jasný jeden ječe. dotaz. Pane Okamoro, před časem zde na svobodném rádiu řekl jeden z vašich poslanců, buď to byl teď Radek Kotem nebo Jiří že se pokusí nechat otestovat čínské testy, ty špěly, kterými se testují dospělí i děti. Proslýchá se totiž, že ty, děti, testy můžou být karciogení. Prosím, jestli se tohoto se někdo z vás ujme. Hygienici ani soukl, nikdo z nich o to nemá zájem. Děkuji, budu poslouchat. Říká to Radek já se zeptám, jak to dopadne. No, no tak se ho zeptáme. Já o ty aktivitě nevím, protože, ale, ale to, to není tím, že by to třeba neudělal, ale jak nás jak je nás ve sněmovně víc, tak já, já teda nemám samozřejmě příliš co zkontrolovat všechny, co dělají a co kde, jakou má aktivitu. Takže se na to zeptáme samozřejmě. Děkuju. Jo, takže jo. Díky. Já jsem ho říkal, že se zavolám, zapomněl jsem na to, já se taky omlouvám. Tak další dotaz. Dobrý večer oběma. V souvislosti s posledními událostmi mezi Ruskou federací a naší republikou mám pragmatickou otázku. Je šance je dovést ještě Sputnik V, jak dojednával pan prezident, hmm. či už je nulová šance. <coughs> A Rosatom je mimo hru trvalé. Díky za odpověď, Marie. Tak já si myslím, že ta šance je, jako ohledně, ohledně toho Sputniku. Ale samozřejmě teď to ta vláda všechno přehodila do politické roviny. A já myslím, že to byl záměr, z toho udělat politiku ze všeho. A, ano. A to z toho prostě čiší, protože skutečně ty důkazy zatím na stole nejsou. Takže a i ta překotnost prostě i ten způsob té komunikace svědčí, že, že tam podle mě to má nějaké politické pozadí podle všeho. Ale zatím tak, jak to, tak, jak to sledujeme. Takže teď ty, teď ty, vztahy prostě se bohužel jsou takto napjaté a přesto si myslím, že ta, že, by tam, že tam ta šance nějaká prostě je. Samozřejmě ty tlaky jsou velký, e, aby to tak nebylo. A se týče Rosatomu, no tak teď to bude o tom samozřejmě, e, do jaký, jak dlouho dovoleb se podaří těm, kteří v podstatě postupují ve vládě, to zahnutí ANO a ČSSD, za podpory samozřejmě těch stran toho demobloku, těch opozičních stran, kromě SPD, jak dlouho se jim podaří vlastně živit tuhle tu kauzu takovýmto, řekl bych, způsobem, takýmto konfrontačním způsobem. Samozřejmě jejich snaha bude, aby to živili až do říjnových voleb. Aha. Jo, ale když prostě se ukáže, že ty důkazy pak nejsou na tom stole a podobně, tak pak je šance, že, že se ta situace sklidní. Takže těžko teďka hodnotit je před volbama a teď je zcela jasné, že jak ty strany takzvaného demobloku, tak, tak, prostě tyto strany vybírají teďka spolu s mainstreamovými médii, vybírají témata, kterými aby zautočili v podstatě nejenom na vlastenskou scénu a na vlastenský smýšlející voliče, a který by mi zautočili i na další své politické konkurenty, protože ty volby do sněmovny jsou úplně klíčové, a ty ostatní strany, které jsou našimi konkurenty, nebo jsou konkurenčními stranami ve sněmovně, tím nemyslím programu je konkurenční, ale tím, že tam jsou, <coughs> tak vám, tak garantuju, že použijou všechny nejšpinavější a podpásové prostředky, já už jsem zažil lobby, ale i ty strany, které se snaží poškodit SPD na tzv. vlastnécké scéně, tak se udělají všechno pro to, aby nás pošpinili, pomluvili i vzájemně, Uh, aby proti sobě bojovali a ten boj vždycky před těma simulními volbama je hrozně takový špinavý, drsný, ale znovu říkám, my v SPD jsme připraveni, já to zvládnu, protože mám praxi, uh, jako půjdeme po, svý, po, po, programu a nás, nás opravdu nerozhodí, to vám můžu garantovat, protože já už vím co a jak, takže já už jsem připraven na veškeré debaty. Se mě dneska ptali jeden poslanec za ano, se mě dneska ve sněmovně ptal, já vím, že, jo, jo, že, už je tam telefoná, se mě ptal, no, že ve českém kraji, že budou mít silný soupeře, že proti mě má být Babiš, proti mě má být Hamáček, proti mě má být Rakušan, jsem říkal, já se na ně těším. Hmm. Já jsem naopak se těším, já tam tu skvědnou hlavou, vždyť. já jsem zvyklý diskutovat s hlavníma lídra jiných politických stran, jiný by se bál, naopak já se to těším, protože jsem argumentačně plně připraven a jestli budou zkoušet i do té doby nějaký podpásovky, tak ještě si to vyříkáme přímým přenosu. <laughs> tak máme další telefon. Dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Dobrý večer, já volám z Brna a jsem příznivec SPD. Děkuju. A, a můžu mluvit? Ano, jste ve vysílání. A znovu opakuji, už to řekla, olikáce, že pan předseda by měl mluvit o pirátech, že jsou to satanisti, že jsou to výtači islámu, že, jsou, že připravují obrovské daně. Měl by mluvit o Fialovi, že je to vyznavač pan Evropy, že se setkával se má to stejné jak že jsou to poskoty sudeťáků, jinak nemá šanci ve volbách. A je potřeba si vzít příklad ze slovenského poslance Milana Mazurka, který tvrdě útočí proti vládě a je potřeba přitvrdit. Protože, a taky bych chtěl říct panu e, Kampalovi, že by si Milana Mazurka měl pozvat do studia, protože to pan na svém místě, pan poslanec. A znovu opakuju, pokud je, Nepřitvrdíte a nebudete říkat tyhle věci a nebudete mluvit o malištevnostech, tak nemáte šanci ve volbách. Tak oni ty preference, oni ty preference hovoří naprosto jinak, než říkáte vy, že nemají šanci ve volbách. No ne, jasně, a ale o tom, že piráti to třeba, jsou satanisti to a tyhle ty věci, o tom, a že, že jsou to sičáci, o tom mluví SPD všechny poslanci a Tomi je o, o tom mluví velice často. Aspoň u nás v rádiu, kdybyste poslouchal pozorně, tak je, byste to slyšeli. Já jsem právě chtěl říct, aby mluvil hlavně v televizi, protože v televizi není <coughs> zase tak moc často a neříkám, že nemají šanci, ale musí prostě, aby měli hodně větší preference. Neříkám, že nemají šanci, tak. určitě mají velké šance. Jo, tak to bych chtěl říct a děkuji. Dobře, nashledanou. Tak děkuji moc, děkuji moc za podporu za tu milou zprávu já ta nevím, jestli jsou přesně piráti satanisti, to, to, to nevím, ale mají, ale maj, protože já se v tom nevyznám, teda zrovna v tom letom, ale to, že mají program, který je pro nás absolutně nepřijatelný, například přijímání migrantů, přijetí eura uh, a další věci, to prostě je absolutně, absolutně nepřijatelný program pro nás a uděláme všechno pro to, aby tady piráti samozřejmě u té vlády nebyli. To samozřejmě. Vy jste mluvil o té televizi, že bych o tom měl víc mluvit v televizi. No tam je problém, že v televizi v podstatě, protože já nejsem majitelem televize, tak uh, tam musíte odpovídat na otázky. A v okamžiku, že neodpovídáte na otázky, tak vám ten moderátor skočí do řeči a vlastně nedovolí vám vyjádřit se k jinému tématu. Jo, takže to je jenom jako realita v televizi a víte, že mě skáčou do řeči hodně s oblibou na rozdíl od ostatních respondentů, uh, protože nechtějí, aby se SPD mohlo plynule vyjádřit, ale když už nás tam musí pozvat, uh, aby to bylo vyvážené podle zákona, Uh, alespoň trošku, tak nám aspoň skáčou, skáčou nám často do řeči. A schválně, když uh, teď, jsem, teď jsem minulý týden na primě, nebo tento týden to asi bylo na primě, jsem chtěl jeho poznamenat, ani jsem nešel o tématu, že se nám podařili prosadit minulý týden dva skvělé návrhy na zvýšení finanční podpory pracujících lidí. Nám prošli, prošli ve sněmovně přímo dva zákony na podporu slušných pracujících lidí, uh, takže dostanou díky SPD více peněz teďka. A jedná se o rozšíření ošetřovného a potom se jedná o zvýšení přídavku na děti, ale pod podmínkou pracovní minulosti, nebo že se stará ten rodič o invalidní dítě, mm -hmm. pracovní minulost, anebo, anebo si zrovna dělá rekvalifikaci třeba na jiné zaměstnání, nebo si aktivně hledá zaměstnání, což zase ví úřad práce. To znamená, těm jsme přidali několik stovek e, měsíců. prošlo to s normálně s opozice náš zákon SPD. Tady teda obrovskou práci u obou zákonů, i u toho šetřovného, e, odvedla naše poslanky Lucie Šafránková, která je autorkou těch zákonů za SPD. A, a dnes to, a včera jí to prošlo i senátem už. Mm, mm, jo, i, takže už to jde k podpisu prezidentovi. No. Takže, a, kdy, a když jsem tohle chtěl říct, tak by okamžitě vám ta redaktorka skáče do řeči, protože... Prostě vás to prostě, nechtějí nechat říct, protože nechtějí nechat říct. Protože ne. oni určují vlastně moderátor určuje ten scénář toho pořadu. To znamená, to, abychom se mohli vyjádřit tím, tím směrem, samozřejmě to prostoru je úplně minimum. Jo, takže jednu stranu posluchači svobodného rádia to ví, no takže u vás bych nosil dříví do lesa, ale a tam, kde bychom to potřebovali říct, tam, kde to dostatečně neví, tak tak, to říct, tak tam nedostaneme prostor, mm. takže jediný prostor zůstává na sociálních sítích na mých. No a tam se věnujeme pravidelně nikoli, že my. Já prostě mi. Já nemám rád tu politiku třeba, já vím, že jste že, že, že to tak nemyslel, ale jenom to říkám, pomlouvat jen tak ostatní strany. Ale zcela jasně ukazovat na jejich programují rozdíly a na to, když udělají něco špatně včet, a my na to navrhneme, my řekneme, toto to je špatně, a SPD by to řešilo tak a tak, a my máme konkrétní návrh takový. Tak to děláme přeci na mém Facebooku pravidelně, věcně, konkrétně, konstruktivně, ukázat rozdíly mezi tím, co dělají ty strany a my, co bychom dělali. Tak to děláme neustále a budeme to dělat samozřejmě dál. Takže jenom, abyste věděli zákulisí tě, prostě těch televizí, ono to opravdu, v podstatě to ani nejde se vyjádřit podle svého, protože vám okamžitě do toho skočí. Mám tady další sms -ku. Senát teď schválil, sněmovní verzi volebního zákona a korespondenční hlasování tam nedoplnil. Teď ano. je na řadě pan prezident, píše ano, stík, ano. Takže Ano, ano, mám... po, proto jsem říkal, že jsem tušil, nebo věděl jsem, že to dneska bylo v Senátu a že ta byla taková podobná dohoda tam, že by do toho neměli už ta zasahovat. Takže vidíte, je to vyřešeno. Je to dobrý. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra Severní Čechy. Velce vás zdravím do studia, zdravím předsedu SPD. Můžu úplně krátký dotaz. Ohledně důchodů, schválili se nějaký 2,9% navýšení důchodů, což opravdu vlastně stejně průměrný důchod vlastně, nebo průměrný důchod je 15 tisíc něco, ale to mnoho lidí vůbec nemá, takže má nižší. Takže v podstatě ten příspěvek bude někde mezi třema stovkama ke čtyřem a tak nějak pro mnoho lidí. Což nemyslím, že je mnoho v podstatě, tak jenom mě zaráží, že dřív bylo vlastně valorizace toho důchodu o 800, teď to bude vlastně o zoufalej stovky. Jak to, jak to, se chci zeptat. Ano, děkuji za tu otázku. Tak, já ono... se zeptat, já řeknu jenom druhou, uli, podepsali se nějaký smlouvy, smlouvy ohledně eura. Chci se zeptat, co to tam se dělo to ve vládě. konvergenční sjednání, to je běžný. Tak, Aha. vysvětlím vám obojí dvojí. Tak, co týče důchodu. Poslouchejte v rádiu, ano? Děkuji, děkuji, Naschledanou a děkuji za dotaz. Tak, co týče těch důchodů, to se neschválilo. To je totiž automatická zákonná valorizace. Takže to ani nebylo ve sněmovně. A právě na základě té zákonné valorizace, tak tam dochází k tomu zvýšení o pár stovek. My už jsme řekli i veřejně, a říkali jsme to i ve sněmovně, že my nesouhlasíme s tím, aby to byla pouze ta zákonná valorizace, protože ta je skutečně nízká, dává vám za pravdu. To je prostě málo, když si srovnáte s tím, o kolik se zdražilo. My jsme jasně řekli, i vládě to říkáme, bohužel jsme v opozici, že oni ty peníze totiž ve skutečnosti v rozpočtu jsou, ale vláda by musela škrtnout ty zbytné výdaje. Hmm. Já prostě celou dobu říkám, ať se škrtne těch 52 miliard na nákup, tý, na nákup těch nových bojových vozidel z Německa. A teď si, a teď si vydělte milion, 52, 52, miliard, děleno 2,5 milionu důchodců a najednou, najednou, zjistíte, že ta zákonná valorizace plus, plus ta valorizace navíc klidně může dát stát tisícovku i navíc těm důchodcům měsíčně. Jo a a ještě by, ještě by, se přidalo i rodinám s dětmi a, a, tak dále, a tak dále. Pracujícím rodinám samozřejmě. To znamená, a zbylo by samozřejmě, a samozřejmě, když mluví o důchodech, tak mám na mysli i invalidní důchody samozřejmě. E, takže teď je to zatím jenom zákonná valorizace a teď právě tlačíme vládu do toho, bohužel jsme v opozici, jak říkám, aby nad, nad rámec zákonní valorizace ještě něco těm, hlavně těm nejchudším důchodcům přidali. Protože to říkáme my v SPD, pojďme se soustředit teďka hlavně na ty nejchučší důchodce. Přesně jste řekla, to jsou ty důchody do 15 tisíc, já bych řekl i třeba do 12 tisíc, jo. Protože to je opravdu otřesný, musím říct, jo, tak, on, jo? tak ono ani těch 13, 14 nedá vyžít, jo, pochopitelně. Ale uh, když má do důchod po 10 tisíc, no to je přeci úplně, no tos. Já proto nemám slov prostě ani, jo. To znamená, tady je potřeba prostě zvýšit víc a já to říkám celou dobu, proto my jako SPD máme tam už dva roky, nám tam leží návrh a ostatní strany nám ho blokují, včetně Hnutí Ano nám ho blokuje, ČSSD, na uzákonění takzvaného minimálního důstojného důchodu. Mimochodem platí už tento zákon, který navrhuje SPD, my ho navrhuje po vzoru mnoha západních zemí, kde už je a je tam uzákoněn minimální důstojný důchod na hranici chudoby. Kterou určuje Evropský statistický úřad, takzvaný Eurostat. A právě ta hranice chudoby je v české pro Českou republiku pro letošní rok necelých 15 tisíc korun měsíčně. To znamená, na základě našeho návrhu by všechny invalidní a starobní důchody samozřejmě minimálně. měly minimálně by byly necelých 15 tisíc a to se potom valorizuje na základě posouvání té hranice ano, chudoby, ano. samozřejmě za podmínky odpracovaných let nebo u prokazatelných invalidů, nebo u, u invalidů, to znamená, že žádní by na to nárok neměli, to chci zdůraznit. A od této částky výše by to bylo zásluhově, to znamená, zásluhovost by, zásluhovost by samozřejmě zůstala. Ale všichni důchodci by věděli, jak invalidní starobní, že budou mít, že, že budou mít aspoň tuhle tu minimální důstojnou hranici, kterou určuje hranice chudoby, to se propočítává, na to jsou statické metody. A tím pádem by tady v České republice samozřejmě nikdo neživořil za nějakých 8000 tisíc měsíčně třeba. Kde na to vzít, to už jsem říkal mnohokrát, ve státním rozpočtu je mnoho, mnoho, mnoho Míst, kde by šlo ušetřit, říkám to i v televizi, tam už to mnohokrát proběhlo. Ne, nejenom ty drahé nákupy armádní techniky, tuto chvíli je to i třeba zrušení inkluze ve školství, tam už je úspora 6 miliard, teď český speciální školství fungovalo úplně skvěle, vždycky perfektně fungovalo. Dále třeba návrat vojáků z Afganistánu, my chceme vrátit, to je 3 čtvrtě miliardy ročně úspora a tak dále, a tak dále. Máme, platí se přes 40 miliard, 40 miliard ročně, se platí solární baronům a tak dále, a tak dále. Těch položek je spoustu, který by šli proškrtat. Mimochodem, my navrhujeme, aby se, aby se došlo i ke sloučení některých zdravotních pojišťoven, to taky by uspořilo obrovské, obrovské, obrovské prostředky, protože v podstatě by nebylo potřeba už platit dvojí obrovský aparát, a tak dále, a tak dále. To znamená, to znamená že Těch možností, kde se dá uspořít, je mnoho. Takže to je k těm, je k těm důchodům. My budeme tlačit na to, samozřejmě, bytě násem 19.200, aby ta valorizace byla vyšší než jenom ta zákonná procentuální valorizace. Druhá otázka je ohledně toho eura. Tak to nebylo, že se přijímá euro, to bylo vlastně v podstatě se odsouhlasil takzvaný konvergenční, nebo to je v rámci takzvaného konvergenčního programu. Konvergenční program EU znamená, že se parametrama přibližujete vlastně těm kritériím, který žádá EU, ale a, ano a směřuje to k přijímání eura. Je to tak. Směřuje to, není to přijímutí eura, ale, ale, ale cílem je přijetí eura. Babiš na to naskakuje samozřejmě, protože on chce ve skutečnosti přijímat euro, ostatně vyjádřil se nedávno, že je pro přijetí eura, ale Až k tomu budou, budou vhodné podmínky, říkal. Až k tomu bude vhodný čas. No a už ale neupřesnil, kdy bude ten vhodný čas, protože samozřejmě si nechával otevřená dvířka, protože ve skutečnosti přijímat euro chce. Takže z tohoto pohledu, samozřejmě, v podstatě SPD je jediná parlamentní strana, která odmítá přijímání eura. Protože, jak víte, tak v podstatě všechny ostatní strany přijímat euro chtějí, takže o to více bude teďka důležité, aby o to o to více bude teďka důležité, aby jsme posílili ve vlobách, aby jsme měli ten blokační hlas, aby na nás bylo záležité, zálež, aby jsme byli tím jazyčkem na místě vách a samozřejmě to musíme zabránit. Tak teď jsem měli telefonát, tak teď za sebe mu jednu sms <coughs> Zdravím oba. Myslí to že se vrbětice vyšetří poctivě a ne na objednávku? Jaký má názor na to, že nám Unie chce zakázat už i zabíjačky? Pěkný večer, přeje Fanda. No tak s těma zabíjačkama to je samozřejmě uh, problém. Já jsem o tom dneska mluvil i na naší tiskové konferenci. Uh, to téma mi připravil uh, Ivan David. A skutečně je to tak, že uh, Evropská Unie... Já teďka tady hledám, že uh, Evropská Unie skutečně... Uh, u Evropská unie v podstatě si uzákonila, že od 1. ledna 2021 je v Evropské unii zakázána porážka hospodářských zvířat v drobných chovech. A tento návrh je důsledkem snahy nadnárodních korporací, které jsou v podstatě skutečnými vláci Evropské unie, učinit přítrž drobnému hospodaření a samozásobitelství. To znamená, teď je ale v podstatě to, co teďka je, že tento postup vlastně by zásadně prodražil domácí porážku a ta by se stala ekonomicky nesm nesmyslná, protože ta Evropská komise trvá na tom, že, bude, že musí být domácí porážka za přítomnosti veterináře aby bylo garantováno náležité zabití zvířete a pak stejně musí být zabité zvíře transportováno na jatka, které mají příslušnou akreditaci, kde bude zvíře zpracováno a chovatel si pak může zpracované maso odvést, odvést. To znamená, je to skutečně tou na ruku nad národním korporacím, v podstatě ruší, v podstatě, aby si lidi sami nemohli vychovat ani už, už, už prostě vypěstovat nějaké zvíře, aby si ho sami nemohli ani porazit. A teďka, Právě Ivan David mi to připravil na dnešek, že odezva na toto nařízení je natolik negativní po těch, po, těch čtyř, po těch třech měsících a něco, že Evropská komise asi bude muset ustoupit, ale ještě neustoupila, v případě drůbeže a králíku. E, jako, ale naprosto však nehodlá ustoupit v případě prasat, ovcí, kos a hovězího dobytka. Jako to znamená, že v podstatě my jako SPD samozřejmě zásadně nesouhlasíme s takovým postupem Evropské komise, protože podporujeme domácí chovy a malovýrobu, včetně domácího zpracování, které je samozřejmě tradiční součástí Jáno. naší venkovské kultury. A navíc já jsem napůl z Moravy, ze Zvínského kraje, takže už tak už tak ty zabíjačky nám stížily, ale teďka vlastně dál Evropská unie pokračuje v těletě nesmyslech, kdy to úplně nabourávají české tradice i moravské tradice. A prostě chtějí, aby prostě nadnárodní korporace tady měly maximální zisky. Jo, aby... A chtějí hlavně, aby lidi byli stoprocentně závislí, závislí na dobrodění států Evropské ano, unie. Ano, unie po, to je ažmo, to strašný. Protože tady, když někdo si chová vlastní dobytek, mm. tak e, ty nadnárodní korporace Evropskou unii nepotřebuje. Teď už podle, podle Evropské unie, vy už byste si nemohlo už doma zabít ani drubežka a králíka. No. To přeci není normální. To je, to je nesmysl. Tak, vemu teď telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Můžu hovořit? Ano. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím i Tomia. Ano, A vlastně mám takový dotaz. Byla jsem roznášet vaše noviny. Děkuju. A přečetla jsem si je a vy tam představujete jako svoje kolegy, nebo jak bych to řekla, spolustraníky. A mě teda zarazilo, že jsem tam nenašla vůbec Jiřího kobz. Uh, prosím vás, uh, to je v pořád, protože tam nebylo tam těch našich poslanců, tam nebyla většina našich poslanců, jestli si pamatuju, jo, jako v těle těch novinách, tam nebyla většina těch poslanců. A uh, podívejte se na ty noviny ještě jednou, tam nebyla většina našich poslanců, protože my jsme to celé číslo nechtěli věnovat uh, našim poslancům, ale chtěli jsme ho věnovat našemu programu. Jo, takže, uh -huh. uh, my jsme tam dali asi pět jenom lidí za, my jsme tam měli něko za sociální služby, někoho za zdravotnictví, Jirka Kobza by byl za zahraničí, ale to jsme tam to tam byl myslím Ivan David tam něco říkal jako za Evropskou Unii, ale my jsme tam Přesně, přesně, a my jsme ty noviny nechtěli dělat teďka. Ty, to březnový číslo jako prezentaci našich poslanců, tady byla důležitá prezentace našeho programu vůči veřejnosti. To znamená, nebylo až takovým prioritou představovat jednotlivé tváře našich poslanců, které notabene ještě, ještě spousta lidí zná, ale chtěli jsme maximum novin toho úvodního letošního čísla věnovat na přestavení našich programů i priorita, co jsme prosadili, co budeme prosazovat a jaký náš program. Teď proto další číslo, který bude. V červnu vyjdou další noviny, naše na vlastní oči, tak tam už každý poslanec uh, bude mít uh, svoji takovou rubričku, kde, uh, kde si píše, uh, kde se vyjadřuje k aktuálním problémům ze své gestce. Uh -huh, tak to je to děkuju. Já jsem si tam na začátku teda nějaký pod ty poslanci vaši byli a mě to zarazilo, že zrovna Asi dva tam byli, nebo tři já jsem. Já, já jsem tam byl, radím je tam. Honza no, Hančíš a... tam byl, myslím, s exekucema Lucka Šafránková, a tam byla hodně sociální věcí a pak se už jenom Ivan David, tuším. No a pak tam byli další naši členové, kteří ale nejsou poslanci. Byla tam Petra Svědíková, ja to je naše zastupitelka, to jsme tak namátkou vzali, to je naše zastupitelka ve Znojmě, právnička, která tam něco právnického říkala, tuším, že tam byl doktor Zlínský, což je náš zastupitel ve Zlíně a taky v krajském zastupitelstvu Zlína, Zlínského kraje, něco myslím lékařského tam říkal, takže to, to bylo takhle namátkou vybraný, to, že nic to víc Aha. nebylo a teďka v tom černovém čísle, my jsme prostě tam chtěli mít takový ty aktuální témata, který teďka zrovna jsme si chtěli uchopit ale v černovém čísle tam už budou všichni poslanci mít, všech těch 19 poslanců tam bude mít uh, svoji jako svoje okýnko. Dobře, já jsem si totiž myslela, že už s ním nepočítáte. <laughs> Ale tak to není o tom, jestli já s někým počítám nebo ne. U nás, to, u nás, to, funguje tak, u nás to funguje přeci demokraticky, to znamená návrhy kandidátek dávají krajské, or, krajské organizace, ty nedává Okamura. Jo, takže jo. to, že my nejsme strana nějakého diktátora, právě proto už jsme to řešili minule, jestli Jirka Kobza bude na nějakém místě nebo ne, ale to neurčuje Okamura jako jo, to musí být návrh krajské organizace a, a na základě návrhu krajské organizace my ten návrh projednáme, e, projednáme s, tou, s, tím vedením krajské organizace a já jsem vždycky na to odpovídám, doufám, že Jirku Kobzu nominují a budeme se o tom bavit, jako jo, ale my nejsme strana diktátora takhle, že jo, to prostě je naopak. Ne, tak, tak, no. jsem, tak jsem, to nemyslel. Ne, já vím, že jsem to tak nemyslel, já vám jenom říkám, <laughs> já vám jenom říkám, že prostě každýho z našich poslanců má určitá skupina našich voličů nebo členů v jednotlivých krajích ráda a samozřejmě by byla ráda, aby tam ten člověk byl a to já bych byl taky rád, aby tam byl, ale řeknu vám to jinak, jo? když bych třeba to řeknu úplně jinak, abyste se to to třeba taky nahlídli z opační strany, teď si vemte, že já vytáhnu někoho z králíku, koho nikdo z členských základy nezná třeba, ani to jméno nikdo neslyšel, nechtějí ho a, a jo, a teďka řeknu, to bude lídr. No tak se celá členská základna sebere a řekne, no tak jestli je to takhle, že my tady, my tady dva roky pracujeme a pak vy vytáhnete z klobouku nějaký neznámý jméno, který jsme nikdy ani neslyšeli. No tak proč mi tady ta celá členská základna je. No a všichni s tím seknou a uh, pak ani nebudou pomáhat pak si ani nebudeme společně dělat kampaň a ještě půjdou třeba někam jinam, takže to takhle nejde dělat jednoduše, aby uh, o kamura něco nadiktoval. Je to uh, v té v demokratické straně jako SPD. Tak samozřejmě uh, je, je to potřeba dělat po nějaký diskuzi, po nějaký Schodě, jo? takže to nejde dělat direktivně. No takže, takže samozřejmě je to, velice, je to, velice, citlivá záležitost, protože když by si třeba nějaký ten z těch poslanců, byť bychom ho měli sebe rádi, tak si třeba nezíská podporu třeba většiny členské základny v daném kraji, tak to samozřejmě vzniká určitý problém, že jo? protože když byste ho tam dosadili natvrdo, tak se samozřejmě potom zbouří část členské základny, no a to, bude z toho víc problémů než užitku. Jo? Takže pozor, ono je potřeba uvažovat všemi směry. To prostě je demokratická strana a to je ten rozdíl té firmy, kde mají všichni třeba smlouvy a velí tomu šéf nebo dostane někde výpověď. Takhle to v politické straně právě nefunguje. A všechno je potřeba dělat po dohodě, citlivě, prostě tak, aby, aby, aby to dopadlo co nejlépe z hlediska, aby si voliči měli prostě vybírat z lidí, kteří jsou důvěryhodní, kteří z pozice lídrů mají co nabídnout a tak dále, takže je to taková složitá alchymie lidských vztahů, teda musím říct, jo. A je to takový, no. Jasně. No, tak se vám, vám děkuji za vysvětlení. Taky, taky. A Ještě jsem se nepředstavila, Ludmila, Jižní Čechy. Ano, taky, taky. Mějte se Tak, tak zdravím do Jižní Čechy, mějte se na Tak a já vám teď další sms abychom popojeli. Pěkný večer, pánové. S pozdravem od řidiče, od, řidiče MHD, Kladno, Beroun a cestující, kteří se mnou to tak te nám potom volal, tak to nebudu číst, to nám nejdřív napsal sms potom volal, takže vemu tady další. Dobrý večer, mohlo by se SPD dne zákona o přístupu k informacím zeptat, za co dostal koudelka od CIA vyznamenání? PS na vlasti vráce z demobloku jednou dojde. Amerika slouhy vždy časem hodí přes palubu. Vys, Aším tači. Michal Zecivýče. No, tak to je zajímavý dotaz. Teďka přemýšlím, kde a jak se na to zeptat, vlastně koho se na to zeptat, pod koho to spadá, asi Hamáčka se. A máče, protože... no, no, ale to je zajímavý dotaz. No, no to bychom hmm. mohli dát, jo. Protože je veřejný, z mainstream, že když dostali znamenání, za co no, to vlastně No, ale to nebude asi na základě zákona veřejných informací. Oni to vysvětlovali, no. že to bylo za, za příkladnou spolupráci mezi spolupracujícími tajnými službami. No, takže nám na to možná ani neodpoví, vlastně jinak než obecně, ale to je zajímavý hmm. dotaz. Tak tady další dotaz. Kdo to tady píše? Takhle. Ahoj Tomio a pane Kapale. dotaz na Tomia. Vypadá to, jako kdyby chtěli v Praze vyšachovat pana Kobzu. Nemůže tam Tomio zjednat pořádek Pan Kobza je tváří SPD a ne ti dva tajtrlici, co touží pomoci. Díky Petr z Prahy, PS. Kobza by měl být pražský lídr SPD. Píše pan Petr z Prahy. Tak to je to tež otázka, co jsme teď hovořili. Já už jsem na tu otázku v podstatě odpovídal. My máme v Praze více než tuším 200 žádných členů. Takže samozřejmě je to o tom, my bychom chtěli, aby pokud možno proběhla třeba v květnu, v červnu konference, ale nevím, jestli to bude na základě opatření možný, protože členové by si nejlépe v tajné volbě měli, měli učit nějaký návrh kandidátky. Protože já vím, že tam, že tam jsou nějaké neschody, nebo že ten by chtěl toho, respekt neschody, ten by chtěl být za toho a tam ten onoho. Jo, a, a bylo by dobrý, aby členská základna se k tomu nějakým způsobem vyjádřila, protože uh, protože, to je, pro, protože to by bylo demokratické a, a tak by to bylo podle mě, uh, podle mě správné. Ale spíš se ptám, nebo uh, jako, mě jako uh, spíš zaráží jedna věc, že právě proto bych chtěla, aby členská základna se k tomu pokud možno vyjádřila, pak, když to půjde. Protože přeci Jirka Kopza by snad měl mít většinou podporu v té členské základně, předpokládám. Takže jakoby nevím, v čem je, by, by měl být problém, uh -huh. uh, protože jak by to jinak mělo být, pakliže někdo pracuje uh, prostě jako praský poslanec tři a půl roku, tak já předpokládám, že by tam měla být nějaká většinová podpora, takže uh, by, uh, by to mělo být snad v pořádku. Ale já jsem právě kvůli těm opatřením a taky, že toho mám hodně, tak já jsem s Pražskou základnou členskou samozřejmě z pochopitelných důvodů. Už jsme se rok nemohli v tom širším formátu potkat v podstatě, takže teďka taky to těžko můžu hodnotit, ale důležitý samozřejmě, jak to vidí ta členská základna. To je, to je samozřejmě už samozřejmě Jirka Kobze je, je, výborný, já ho mám rád, v tom problém nevidím. Další dotaz tady je. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro. Chci se zeptat, je v naší zemi možné takhle nadávat panu prezidentovi Zemanovi a beztrestně a zastane se SPD z, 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 SPD někdo paní Lipovské, když ji také takhle nehorázně uráží. Děkuji a držím palce. Jsem dlouholetý volič Pavel K. No, tak já na to odpovím. Tak teďka na to jsem rád šlo doprost, že to padlo ten dotaz. Tak co týče prezidenta Zemana, víte, nehledě na to, kdo je prezidentem, tak skutečně musím říct, že se tady hrozně posunulo prostě jako vlastenecky smíšející občané, což u nás řada občanů není, právě protože se dost, protože prostě ta Evropská unie tady to už celkem ovlivnila spoustu, spoustu veřejného mínění, tak samozřejmě, že bychom si měli vážit všeobecně každého, já to taky vidím, jak ve srovnání s tím, když jsem když jsem byl poprvé zvolen do poslanecké sněmovny, což je před pár lety, tak vůbec nebyla ještě taková vulgarita a zprostota. Musím říct, že teď se hrozně zvulgálně to prostředí, ale hlavně je to na těch sociálních sítích a je to, hlavně mi připadá, že tam ty lidi, hlavně, a oni to i píšou, že volí Piráty a takhle jo. To znamená, vznikla, jako je tam velká agrese, Přichází prostě někteří lidé, si úplně přestali vážit staršího člověka, přestali si vážit prostě to, to, když někdo třeba má nějaký majetek. Tím mám konkrétně na mysli, když Piráti chtějí vlastně tady navrhovat zdanění prostě bytů, prostě no, jako obsazo, násilné obsazování bytů prázdných, vlastně, jo, to znamená, E, to znamená vlastně to vysloveně ohrožuje už úplně, už úplně masově občany, že jo, kteří třeba m, máte náhodou volnou garzonku třeba, tak už byste vám tam někoho nastěhovali nebo vás danili, prostě to jsou úplně smysly, jako to jsou taky neomarxistický nápady, který prostě to vůbec prostě je, je, je úplně mimo prostě. A že ještě potrestají slušní pracující lidi za to, že prostě se chovají slušně a pracují. No to už jsme tady měli jednou a já se to hrozím prostě, kdyby takovýhle režim tady se měl jako vracet. A, a chtěl jsem říct, že že takže to všeobecně vnímám, tu, to hrozný, hodně takový to zhrubnutí té společnosti a, a ta neúcta k těm starším prostě vzájemná prostě už jenom často napadání vulgarity, ale i vůči prostě o generace starším lidem. A to tady ještě před pár lety nebylo. To před pár lety ještě nebylo a já jsem si toho všiml, že dochází úplně k neuvěřitelným těmhle těm věcem. A takže my samozřejmě chceme to prosí kultivovat a chceme, aby v té České republice Nehledě na to, jaké máme názory, tak aby jsme spolu samozřejmě vycházeli dobře a hezky a já si myslím, že by to měl být cílem každého z nás. A ten ta, a ta druhá část otázky, prosím tě, Vladimíre. Proč někdo z SPD ne, se nepostaví za paní Lipovskou, když ji uráží? No tak to jste asi úplně nesledoval, co se dělo, protože sama paní Lipovská řekla, a, že se obrátila na našeho poslance Radka Kotena když se cítila ohrožená. A naopak Radek Koten okamžitě aktivně paní Lipovské pomohl a zavolal policejnímu prezidentovi, aby pomohl paní Lipovské právě protože se cítila ohrožená. A na základě potom analýzy policie rychle prostě rozhodnutí policie byla přidělená ta ochranka. Takže naopak, my, my, jako konkrétně jsme se zastali paní Lipovské a zastával jsem se, zastal jsem se jí v médiích i na svých sociálních sítích. Ostatně paní Lipovská je zvolena našimi hlasy. Jako to radní, která je zvolená našimi hlasy. Takže věřte mi, že že, se, že my si na to, to pečlivě sledujeme. A teď prosím o pochopení, protože já nemůžu tady o tom mluvit víc, protože bych ohrozil paní, paní Lipovskou, ale věřte mi, že to všechno sledujeme tak, aby. Aby paní Lipovská se cítila, se cítila samozřejmě bezpečně, protože uh, to má být nezávislá radní české televize a já o tom opravdu nemůžu víc mluvit, protože bych poškodil paní Lipovskou. A, a poškodit tady... nechci, protože ji mám rád. A velmi si ji vážím. A je to kandidátka, která je tam zvolená hlasy SPD a ani nechci víc pokračovat, protože vím toho mnohem ještě víc. A jsou to, jsou to příjemné zprávy. Ale opět bych poškodil paní Lipovskou, která má být a musí být nezávislou radní zákona, protože nám by hrozilo odvolání. A k tomu, co se týče tomu, tomu nadávkám panu prezidentovi, tak my jsme tady měli i po tom Hadráku. Jsme měli ustanovení zákona urážka hlavy státu, ale bylo to potom zrušeno. Takže dneska už to tady není a může se každý urážet, koho chce. A samozřejmě pana prezidenta takový ty výkřiky těch hlupáků, co byli dneska na tom, na tom Václaváku z Blblej, tak ty ho urazit nemůžou. Ale jinak. Ještě bych řekl jednu věc k tomu. Všimněte si, jak s tím, jak zhloupl národ, se zvedla vulgarita. Protože eh, inteligence vulgární není. Vulgární byly vždycky jenom takový ty, ty, ta spodina. A protože dneska se dopo, eh, to vzdělání eh, vyvíjí způsobem takovým, že eh, jsou sice ty lidi ověnčený titulama vpřed i za jménem, ale ve skutečnosti nemají žádnou e, hodnotu na trhu práce, protože nic neznají, takže taky zhrubli. Protože to taky nejsou intelektuálové, inteligentní. Jsou to jenom hloupí, studovaní a studují blbosti a proto jsou taky vulgární. No a ještě by dodal Gance Lipovské, abych to ještě malinko posunul, ale víc už to posouvat, posouvat nechci ani paní Hanna Lipovská, slečna Lipovská, má naši plnou podporu a můžu vám říct, že o tom moc dobře ví. Tak, jdeme dál. Zdravím oba vážené pány. Mně vůbec nevadí, že něco jíte. Vždy se tomu jen usměju a chápu to a tímto děkuji paní Soně, že vám něco na zub připraví. Máme vás rádi a děkujeme vám za vaši práci, kterou pro nás neúnavně děláte. Olga Králová z Děkuji moc, já jsem to taky tak bral, proto opravdu prosím o pochopení. Já to tady beru takový, omlouvám se, možná se někoho z vás dotknu, ale já to beru takový jako rodinný rádio. Víte, já se tady mezi váma cítím, je to ta přesně, jak říká Vladimír, jak říká Sonja, jak říká Martin, to je prostě svobodný rádio, je to rodina svobodného rádia v podstatě. Takže já jsem chodím rád, chodím sem, z nás se stali už za tu dobu i přátelé, a těším se sem. Je to, je to takový pořad, protože víte, že já v těch pořadech, co jsem všude jinde, tak je to hodně, je to takový konfrontační často ty otázky těch moderátorů. Opravdu tam není přátelské prostředí v těch televizích. Někde více, někde či méně, záleží na moderátorovi, ale většinou v drtí většině je to velice prostředí, který je samozřejmě velmi konfrontační. Hmm. Je to velmi střetový, ty otázky. Takže. Tady já se na to vždycky strašně těším, a Vladimír Tový, Sonjatový, Martin e, strašně se na ten pořad tady těším, těším se na ty ty dvě hodinky a beru to, že je to právě ta rodina svobodného rádia, e, kde si můžu trošku popovídat pohodě, v přátelském prostředí s lidmi, kteří mají zájem o politiku, jsou na vlastensky naladěni, že se mezi svými tady prostě e, s váma i přes to rádio. Takže já se přiznám, že se tady trošku jakoby i se tady tak uh, příjemně se tady cítím, takže možná, že je to i výsledek toho, že, uh, že si tady i něco zakousnu a mám tady to kafíčko vedle sebe a moc se na to těším vždycky a my si tady tak jako odpočinu, musím říct. A komu se to nelíbí, no tak se si nedá nic dělat. já že? myslím, že je to v pohodě. Ale já ještě plásnu jednu věc, totiž to je je tak mladý, jako je naše, naše, jako jsou naše děti, Soni a mé, jsou stejně Mladí no, mě je 48. No tak, no tak my máme stejně staré 49 díky. teďka za chvíli. No. Ale cítím se teda maximálně 25, no, no, to je pravda. Takže proto to taky tak bereme. Jako, jako, jako do rodiny. Že? No, takže děkuji, ještě vám všem posluchačům a opravdu se tady cítím úplně skvěle. Tak a ještě tady jdeme dál, budeme vysadit do čtvrt, ano. aby jsme toho udělali co nejvíc. Ano. Tak teďka vám zase telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu už Bucky a zdravím taky Tomi a Okamury. E, já jsem ho chtěl hlavně pozdravit a chci poděkovat za skvělý dnešní večer, protože vyprávění je velice skvělý a jinak jako Tomi se nemusí za co omlouvat, protože Sonička Zikmunová je opravdu skvělá kukářka. Teď jsem byl o víkendu taky u pana Vladimíra a můžu vám říct, že budu tento týden dělat podle jsou Zikmundové podle jejich receptu kuřátko, protože mě velice kutnalo. Takže... <laughs> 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 takže <laughs> uh, děkuji moc. A pane Bucký, já jenom uh, samozřejmě si pamatuju na ten slib, co jsem vám dal. Podali jsme, je to asi tři týdny, tu interpelaci ohledně vašeho důchodu přímo no. na ministryni Maláčovou a běží tam ta 30 denní lhuta, takže počkáme si na odpověď. Uh, já jsem dal tu interpelaci, protože uh, Vladimír teda vás má rád, tak mi mě tady i požádal, zdali bych mohl, protože aby a požádal jsem ministry Maláčovou, zdali by se podívala na tu vaši výměru důchodu, která teda, co si budeme říkat, je hodně zoufalá. hodně zoufalá. A prostě počkám teďka na tu odpověď. Vyzval jsem jí v té interpelaci, aby prostě vám nějak pomohla nebo se o to nějak zasadila. Tak snad, jako já jí moc nevěřím, že jí interpelu pravidelně, tak ona vždycky jsou, to se na to vykašle, ale prostě poslal jsem jí to, počkáme teďka na odpověď, třeba něco a. malinko tam aspoň vymyslí, protože to je opravdu zoufalá ta výše, takže jak se vám slibovali to asi měsíc a půl, tak čekám pořád na tu odpověď, měla by mi podle mě do 14 dnů přijít ta odpověď, tak uvidíme, budu, budou o tom informovat tady Vladimíra interně samozřejmě, aby jsme věděli, jestli tam aspoň nějaký posun, tak uvidíme. Já vám že jak to vám, no. a jinak chci ještě i poděkovat, to pane Tomio, že že děláte pro mě jako, no, a, no jako hodně pro mě děláte. Ale ne, no, no ne, ne, no tak jako děkuji za podporu, ale uvidíme, hlavně bohužel jsme v opozici, takže já to můžu řešit jednou formou interpelace, takže u, uvidíme, co nám bude píšeno. No. Tak jo. Takže přeji se daří a děkuju moc. A já taky přeji hezky večer a všem posluchačům svobodného rádia a všem u vás tam ještě Taky. Dobrý. Děkuji. Dob tak já vemu ještě jeden jeden dotaz. Dobrý večer do studia. Kdybych chtěl zničit Evropu, dělal bych přesně to, co dělá Evropská unie. Je to tak. S pozdravem posluchač Zdeněk. Je to tak a já bych snad na to jenom navázal, že, už jsem to tady někdy říkal, všimněte si, jak se ti zastánci Evropské unie schválně dávají rovnítko mezi výrazem, že kdo je protievropský, že kdo je proti, proti Evropské unii, tak říkají, že je proti Evropský. A to je přeci lež. Ano. Naopak, ten, kdo nesouhlasí s politikou Evropské unie, Taky. tak je proevropský. Je to přesně tak, protože oni ničí tu Evropu národů, která byla vždycky tak pěkná a, a spolupracovala. To znamená, to je to důležité vysvětlovat si, že prounijní neznamená proti... takhle, protiunijní neznamená protievropský. Naopak, protiunijní je proevropský. Evropský, jo, protože my chceme z zachovat tu Evropu těch spolupracujících národů. Ano, a oni to hmm. chtějí zničit a změnit. To znamená, to znamená, je to tak, je to tak, takže pojďme být proevropští, máme rádi Evropu samozřejmě, ale to neznamená, že jsme prounijní. Hmm. Naopak je to pravý opak. Přesně tak. Poslední SMSka, vážení no. přátelé. A je to... Pěkná sms dneska. Velmi se stydím za ty upozorňovače, že příjde se nemluví. Kdo sleduje okamoru v pracovní den, tak si domyslí, jak to se stravováním má. Zdravím, Pavel Zičína. Děkuji moc, já se samozřejmě na nikoho nezlobím, protože znova říkám, já tady budu jako rodina svobodného rádia. a naopak, naopak jsem, jsem ještě milé překvapen, že, že tady mluvíme o takových věcech. Uh, jako je třeba jídlo, stravování, to už je důležitý. Nicméně asi bych tomu dodal to, že uh, bohužel bych potřeboval zubnou, protože já jsem teďka přibral 10 kg jenom tím, uh, že vlastně za za se moc nehejbu teďka, teďka jak si blíží volby, tak je to už úplně horší, protože já chodím spát v průměru ve dvě no. Veči, a to je o mě celkem známý, že já chodím spát ve dvě večři v noci, že jo, stávám kolem 7. hodiny už. A uh, v procesu se to projevuje nad tím, že já vždycky si třeba často to jídlo dám, já jim úplně běžně, třeba v půl jedné noci, jim mm -hmm, vlastně večeři, mm -hmm. protože já se k tomu nedostanu prostě, protože já třeba do jednácti ještě do večera telefonuju, uh, třeba uh, s Ivanem Davidem. Ivan David taky chodí spát pozdě, no, takže s tím si třeba běžně, běžně telefonuji kolem večer večera, ten je hrozně pracovitý, takže já musím říct pořád, co řeší a vymýšlí nějaký témata. Ale pořád. taky se spravil Ivan. No, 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 no. Ale, ale je to tím, že, že, prostě tam mám prostě nepravidelnou stravu. Já jim málo ve skutečnosti, já jim velmi málo, velmi málo jim, to já jim prostě poloviční množství nesem jedl třeba před deseti lety, já si dám i, i, třeba poloviční jenom přílohu, já si dám prostě půlku rohlíku třeba jenom, jo, třeba snídaně jenom třeba rychle polívku s půlkou rohlíku, jenom trošku polívky, ale stejně prostě, je jak, jak je to nepravidelný, ale jak je to i nepravidelný, ano, ano, jo? Ano. jak je to nepravidelný, jak je, prostě... to, je to pravda, protože no. tělo, já to vím podle sebe, já jsem musel hlubonout, no. tělo, a to mi říkal můj kamarád, doktor, když má nepravidelnou stravu, tak si schraňuje tuk na horší časy, protože neví, když no. zase najít. Když ta zpráva potom je pravidelná, mm tak ten, a pohybuje se člověk, hmm. tak ten tuk se spraví. Já z, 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 ztratí, že jo. Já jsem musté a teďka už no. kolik let jsem takový, takže, jak takže jsem. Takže snad bych jenom dodal, že velmi často právě i jenom dvakrát denně, kdy mám, snídaní s obědem dohromady, hromady, jako třeba kolem poledního někdy, a pak tu večeři mám normálně až třeba v půl jedné hmm. noci. No. a je to, bohužel je to... Pak se to takhle projevuje, no. No, takže, Uh, takže u vás na svobodném rádiu to vždycky uvítám, že aspoň je to po 8 hodině mm. si něco drobných. No. Jasně, pohodlně. No, no, takže děkuji moc. Jist, Ale uh, hlavně taky musí říct, že Sonia ti vždycky udělá takovou mňamku, že nebo doláš. No je to pravda, Sonia <laughs> vaří teda úžasně. <laughs> no. no to se máte tady doma, co? A to jo. No. No, tak... tak jo. Vážení přátelé, dnešní povídání s Tomem Mokamorovým je u konce. Eh, my mu popřejeme tady ze Soborného rádia a věřím, že i za vás, za posluchače aby se mu v následujících dnech a týdnech a vůbec době dovoleb hodně dařilo, aby získal co nejvíc hlasů, protože je to potřeba. No a my se zase domluvíme s na příští schůzce, aby jsme se zase viděli. Děkuji moc a přeju, a přeju vám krásný večer a těším se s vámi zase na co vám daří. To je mě to taky všechno. Dobrou noc. Pustíme si písničku a předám vysílání dalšímu studiu.